Moje jméno je tedy Vít Dostal, jsem ředitelem Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky a budu dnešní setkání s panem ministrem moderovat. Ještě předtím, než požádám pana ministra o nějaké úvodní slovo o délce přibližně 20 minut, ve které by představil hlavní teze, tedy koncepce, bych rád upozornil na plátno a na to, co se děje na něm. My jsme se rozhodli udělat tu debatu trochu interaktivnější, a využijeme aplikace slajdů. Pokud budete mít otázku na pana ministra a budete ji chtít předložit touto formou elektronicky, tak se můžete na stránce slide.do zaregistrovat pod hashtagem zahraniční politika s otázkou položit a případně, pokud se vám některá otázka bude líbit, můžete přidávat palce v té aplikaci. Některé otázky už se objevily, takže budeme z nich potom vybírat. Samozřejmě dostanete prostor i k otázkám vy, kteří jste zde v sále. Tak, děkuji za pozornost a rád bych tedy předal slovo panu ministru. Děkuji. Tak ještě jednou se moc omlouvám za to zpoždění. Vina je televize čínská a pak česká. Zvlášť ta čínská bylo zvlášť, protože ta tvrdila, že to bude sledovat 100 milionů diváků, takže to je důvod, proč se jí věnovat. Ale to je takové, s čím se člověk těžko vyrovná, jako představa, že to sleduje 100 milionů diváků, ale omlouvám se, že mi to tedy takhle trochu proti mým původnímu programu zdrželo. A teď mi dovolte, abych o to rychleji přešel k tomu tématu, za které jsem velice vděčný, že jste mě tady pozvali, protože bych byl rád, aby se mluvilo o koncepci české zahraniční politiky a skoro spíš, než bych vám tady říkal teď nějaké definitivní soudy, tak bych rád možná na začátku vysvětlil, proč jsem tedy rád, že bych stál o tu diskuzi a o tu debatu. Není to proto, že by bylo třeba si splnit nějakou čárku a udělat si, odtrhnout si nebo zatrhnout si, že koncepce jako součást programového vládního prohlášení je splněna, ale protože mám už delší dobu dojem, že podobnou debatu potřebujeme nejenom Česko, Evropa, vlastně my jako Česko bychom se měli stát součástí evropské debaty, která má právě v této chvíli a době podle mě velký význam. A ta koncepce by měla být k tomu takový podnět. To by mělo být takový připomenutí, že je to debata, které bychom se neměli vyhýbat a že to jsou věci, o kterých bychom si měli udělat jasno. Takže když teda mířím k tomu centru toho, proč je to tak zásadní. Jednak si myslím, že to je proto, to jsou takové dvě podoby toho, proč mi to připadá tak naléhavé. Ta první, že my jsme si vlastně dlouho mysleli, že jako evropská kultura, civilizace se hlásíme k určitým hodnotám, které mají budoucnost, které vlastně přesvědčují i ty kolem nás. A my jsme teď v situaci, kdy jsme konfrontováni s tím, že na východních hranicích i na jižních se nám dává dost tvrdě najevo, že ty naše představy o životním způsobu, o způsobu, čím by se měla řídit společnost, že vlastně nemusí taky vůbec platit. Takže cítím to jako kdyby zásadní výzvu a konfrontaci s tím, jak my jsme si tady hodlali uspořádat svůj život. My jsme po roce 89 také vlastně začali budovat určitou nezávislou zahraniční politiku. V roce 2004 jsme vstoupili do Evropské unie, předtím ještě do Aliance, a tak jsme nějakým způsobem rozhodli o tom, jak se chceme v tom současném světě vidět, kde chceme budovat svou pozici, na čem se chceme podílet. A vypadalo to, že to je poměrně jasně namalovaná trajektorie, protože to byly přece instituce, které vypadaly jako perspektivní, silné, dokonce přitahující okolí a svět kolem nás. Ale ono se samozřejmě odehrálo několik věcí. Jednak to, že přišla například ekonomická a finanční krize, která v letošním tu sebevědomí Evropy s tím, že ono vlastně jako proponent určitého řádu a uspořádání má historii před sebou, přestalo být tak jasné, protože po 7 letech vypořádávání se s touto krizí máme tady třeba stále ještě problém Řecka, který, jak víte, není zdaleka dořešen. Takže tohle je trochu podezřelé, že nám to trvá tak dlouho.
to vlastně podporuje ty, kteří říkají, že jsme na to zřejmě připraveni nebyli a že to celá ta instituce veliká nebo to velké společenství nebylo připraveno pro takovou krizi ekonomickou a že nemělo proto zřejmě pro tuhle bouři vybudovanou nějakou střechu, tak ji dodělává narychlo a není jisté, jestli ji máme v této chvíli úplně hotovou. To se zřejmě teprve ukáže a to, že čekáme, jestli se to ukáže, to samozřejmě moc dobré není. Že nás i tady už víme, že nás může realita zaskočit. No a pak jsme byli v zápětí zaskočeni znovu, a to bylo krizí, bych řekl, politickou nebo zahraničně politickou, která se odehrává vlastně na našich hranicích, jak jižní, tak té východní. A to je to, že to je jako kdyby zásadní výzva těm hodnotách, podle kterých jsme chtěli tu svoje společenství budovat. Někdo nám dává najevo, že může mít úplně jiné představy o světě. Ono je to docela pregnantně vyjádřeno v tom vyjádření pana Vladimíra Putina, že nám prostě nevyhovuje tento světový řád. Ten systém uspořádání nám nevyhovuje. Já jsem viděl teďka nedávno takový zápis jednání generálů bývalých amerických i ruských a tam mě zaujalo, že tam ten závěr z té ruské strany byl velmi podobný. Opět, nám vlastně to uspořádání posledních let post, nevím, jak to bylo přesně tam řečeno, jestli postsocialistický nebo jak to bylo, ale prostě nám to nevyhovuje. To je vidět, že ta věta Putina nebyla náhodná. Tady prostě někdo říká, ale mně tenhle pořádek nevyhovuje. Což bychom jako kdyby zdánlivě nemuseli být z toho tak rozrušeni, ale pokud ten někdo z hodou okolností je členem Rady bezpečnosti, stálým členem dokonce Rady bezpečnosti, pokud má mimořádně významné místo v té architektuře současné světa, OSN a podobně, tak je to docela zásadní, když někdo takový to řekne. No a teď samozřejmě už ani nemusím doplňovat, že to slyšíme i z té strany jihu, který nám najednou dává najevo, že ty naše představy o vytváření nějakých pravidel, uspořádání států, respektování jejich hranic a podobně, je něco, co on také naprosto neuznává. Protože se vlastně neřídí nějakou dohodou, jak by Kissinger řekl, Westfalskou, nebo Vídeňskou, nebo Versajskou, ale protože má úplně jiné, jak by se řeklo tou terminologií, univerzalistické představy. On má zase úplně jinou představu o tom, jak by měl svět vypadat, čím by se měl řídit, jaké mají být jeho hodnoty. Tady je zase někdo, s kým se těžko dokážeme domluvit. A my teď odhadujeme, co to všechno pro nás znamená. Protože tušíme, že to není jenom nějaká věc, která se odehrává někde tam na boku nebo někde tam v sousedství, které nás nemusí tak zajímat. Ale protože máme řadu důvodů si myslet, že se nás to bohužel velice týká. Týká se nás proto, že se mluví o té páté koloně těch zahraničních bojovníků, kteří se vrací do našich zemí. To možná v této chvíli neplatí o Česku, ale to zase tak zásadní není, protože když je to Německo a Francie a další, tak se nás to samozřejmě týká. A to je proto, že k nám díky tomu také, co se děje v těchto zemích, které se státech, které často ztrácejí své hranice a rozpadají, že se nám z těchto zemí tady hrnou vlny migrantů, u kterých mi v poslední době není tak jasné, jestli musíme pořád rozlišovat, jestli jsou to migranti ekonomičtí nebo bojují o život v Sýrii. Prostě ono to tak trochu je jedno, toto rozlišování. Podstatné je, že jsou tady miliony lidí vlastně, které se nyní uvádějí do pohybu a které se na nás hrnou, tak se nás to zřejmě velice týká. Nehledě k těm posledním událostem, kdy se ukazuje, že těžko můžeme trpět, když nám stovky lidí se topí ve Středozemním moři a tvářit se, že tomu budeme jenom přihlížet a zaplať pán Bůh. Jsme se dokázali sejít, dali jsme dohromady prostředky, zvýšili jsme tu sílu těch lodí a podobně a máme už snad dokonce v něčem mají první výsledky. Takže i to vidět je, ale že se nás to týká, že musíme něco dělat, že na to musíme reagovat. A opět, jsme tady konfrontováni s někým, kdo se s náma často nebude a nehodlá bavit. To poznáte velmi konkrétně, když vám zmizí nějaký občan v Libii a vy se snažíte s tou zemí jednat a zjistíte, že nemáte s kým. Což samozřejmě neproběhlo úplně tak, jak to říkám, ale chápete, co tím myslím. Že vlastně zjistíte, že na druhé ztrátě máte útvar, ve kterém nemáte se na koho obrátit. Není tam zastupitelský úřad, který by nám dal informaci, kolik Čechů žádalo o víza a podobně, protože nikdo takový není. A vy se pohybujete v teritoriu, ve kterém najednou neplatí pravidla, zákony, na které jsme běžně zvyklí. A Libie bohužel není jediný příklad země, ve které se takto ztrácíte a kde vlastně neplatí to, co jsme byli zvyklí, že platilo. Takže a
Řekněme, je tam najednou významné společenství lidí, kteří vám dají najevo, že je jim celá tahle naše civilizace v něčem ukradená a že by také jinými slovy řekli, nám nevyhovuje tento váš řád, nám nevyhovuje tento váš pořádek. A to já tvrdím, že je první nová situace, že jsme konfrontováni s něčím, že naše způsoby řeči, naše metody komunikace nefungují. Já jsem si to pěkně teďka vyzkoušel v Barceloně, kde se konal summit evropských států a těch států jižního partnerství, kde vlastně v té debatě, která se tam odehrála, to najednou zaznělo z úst jednoho z těch ministrů jihu, který řekl, tak vy pořád mluvíte o partnerství, ale to je partnerství z vaší strany. Zajímá vás také, jestli, zajímá vás vědět, co od toho chceme my? Jako zajímá vás také vědět, proč my bychom měli zájem do toho vstoupit? Nebo budete pořád ty texty pro tahle jednání připravovat pouze vy sami? A že ta Barcelona byla možná zajímavá v tom, což mi někteří ti ministři jižní tedy potvrdili, pokladali za zásadní změnu, že jsme se dohodli na jiném způsobu vypracovávání těch materiálů, které budou předmětem jednání. A ta debata díky té krizi, do které jsme se vlastně dostali, objektivně myslím v tom Středozemním moři, vlastně nabyla podoby daleko otevřenější diskuze, která se týkala především, co to vlastně je to naše sousedství. Rozumím z obou stran stejně a budeme schopni do budoucna se společně, skutečně partnersky dohadovat na tom, co spolu budeme dělat a co jsme schopni spolu dělat. To je to, co říkám, že vlastně něco se dostalo do pohybu. Něco, co léta fungovalo podle nějakých mustrů, vzorců, tak najednou se ukazuje, že nefunguje. A pak se dokonce i stane, že se to začne pojmenovávat a že se řekne, bude se to muset dělat jinak. Že Federica Mogherini ve svém vystoupení, vlastně už v tom úvodním, tam zmínila slovo rovné partnerství a opravdové sousedství aspoň 10krát. Takže vlastně minimálně je vidět, že něco je třeba změnit. Chceme-li se domluvit, nechceme-li na sebe narážet a chceme-li mít nějaké výsledky v tom, co se snažíme. Chceme-li najít prostě způsob, jak efektivně skutečně věnovat energii a peníze do toho, co nám působí dnes takové množství problémů. Tak to je jeden důvod pro to, proč se začít bavit jinak nově o tom, co nás potkává, protože se ukazuje, že včerejšek nefunguje. Včerejší kontakty nefungují. Prostě v tom došlo k obrovským proměnám. A dokonce i včerejší soudy často nefungují. Lecos, co jsme včera viděli nějak, tak dneska už cítíme, že nejsme schopni popsat stejně. No a tohle není všechno. Tohle, co popisuju, to je vlastně ten jeden důvod, proč se takto zásadně bavit o koncepci české zahraniční politiky. Ten druhý, který mi připadá stejně zásadní, a ten vlastně se netýká jenom Česka, ten je takový více celoevropský. To je to, že v té koncepci, když si vlastně začnete ji číst, tak je tam poměrně rychle řečeno, že se ve světě dnes, že se ve světě věci mění, že se vytváří nová centra moci, že se vlastně vytváří nová centra vlivu. Víte, co myslím? Vzpomenete si teďka třeba na ten poslední pokus Číny založit banku asijskou, že, který vyvolal určité disonance v postoji Spojených států a Evropy. Takže to je takový konkrétní projev toho, co myslím, že se vytvářejí skutečně nová centra moci, nová centra vlivu ve světě. A to je jednoznačně v běhu, to se děje. A ten vtip je v tom, že my samozřejmě úplně nevíme, kam tento vývoj povede, nebo co, kam to vyústí. Ale jedna věc je, že teď je možná ta chvíle, kdy je šance se do toho procesu nějakým způsobem dostat, vklínit, vpravit a stát se, víte, jeho součástí, to nemyslím jenom, víte, možná, že to je poslední chvíle, kdy je možný dialog. Možná, že to je okno příležitosti, které se, my to vidíme jako krizi. A já teďka bych chtěl, abychom si to představovali, že to není jenom krize, protože ta krize vlastně, jak to říkal Masaryk. Masaryk říkal, když máte krizi, tak to znamená, že jste nepozorovali změny, k kterým docházelo a často už byly nesnesitelné, vy jste si toho nevšimli a pak vám to najednou eruptovalo, vám to vybuchlo a vy se teďka díváte, že to máte všechno v troskách, což jsou třeba i některé ty státy severu Afriky. Ale to znamená, že jsme některé věci neviděli přesně, nedokázali jsme je dohlédnout, nám to vybuchlo.
Ale ta krize samozřejmě je vždy i okamžik, který dává nějakou šanci nového uspořádání. Ona, ta krize, je většinou spíš neštěstí, protože to, jak vidíme, i tady spojí spousty životů v případě toho jihu, a je to spíš pohroma, než že by to byla něco, co otevírá možnosti. Ale přesto bych chtěl ještě vnutit to, že i když to vypadá, že je to takto, především to, že přesto všechno je to zároveň určité okno příležitosti. A to platí nejenom z hlediska teď těch krizí evropských, to platí pro ten svět jako celek. Připadá mi, že zároveň je třeba si představit, že i ten současný svět v tom pohybu, ve kterém se nachází, v té změně, která v něm je, je zároveň určitým oknem příležitosti. Je to příležitost nejenom samozřejmě pro Česko, ale i pro Evropu. Stát se součástí toho, co se v tom světě děje, pokud to dokážeme uchopit. Pokud dokážeme se stát součástí toho dění. Pokud dokážeme se stát součástí nějakého rozhovoru, který je možné ještě v této chvíli vést. Protože to, čeho se obávám, je, že to okno té příležitosti se může také zavřít. Já nevím, jak dlouho může být otevřené, to může být 10 let, možná, že to bude 15 let, to opravdu nevím, ale jsem dost přesvědčen, že je to omezený čas. A že to tak cítím, a to vám asi nedokážu, že teď je možná ta chvíle, kdy lze třeba leccos ještě podniknout, že ty věci jsou ještě otevřené. Záleží na tom, jak k tomu přistoupíme, jak to pochopíme. A možná, když to nedokážeme v těch letech, které jsou před námi, tak ta chvíle pomine. A výsledek může být třeba to, že budeme mimo, že budeme stát bokem, nebo že to bude bez nás. Protože to budou jiní, kteří to uchopí, to budou jiní, kteří se stanou součástí toho. Co tím myslím? Četl jsem docela pěkný článek Farida Zakarii, který byl vlastně dost provokativní, protože on tam říkal, a není to úplně jedno, kdo přesně se v tom Jemenu bije s kým? Není to tak, že to je vlastně Spojeným státům úplně ukradené, co se děje v Jemenu? Není to tak, že pro amerického prezidenta by mělo být důležitější, co a jak bude vypadat náš vztah k Číně? Protože to je to rozhodující pole, na kterém se rozhoduje, jestli nám nějaký vlak ujede nebo ne. To samozřejmě zní jako taková docela brutální provokace, že jsme všichni ponoření do toho, jak se vyvíjejí síly v Sýrii, v Iráku a podobně. A teď ten Zakaria klidně řekne, všichni v tom, jako nejsme v tom až příliš ponoření. Jo, není to tak, že nechápeme, že pro nás, Ameriku, ten vlak jede dneska na té linii, na té ose Asie a my. Není to to, čemu bychom měli věnovat. Není to chyba, že americký prezident věnuje tolik prostoru, tolik energie tomuhle. Neměl by se věnovat zásadním věcem. Já teďka nechci soudit, jestli má Zakaria pravdu, nebo jestli je to pro nás výhodné, to, co říká. O to mi nejde. Mně jde jenom o to, že v tom, co říká, je něco podobného, jako jsem říkal já. Možná i on má dojem, že tady je jakési okno příležitosti, do kterého, když Amerika včas nenastoupí, tak bude zítra ten vlak jet jinudy a Amerika přestane hrát tu roli. Rozumíte? A to je to, co si myslím, že se nás týká v nějaké podobě. My nejsme Američané, že jo? My pravděpodobně náš svět se nepohybuje na linii Peking-Praha. Teda, jo? To asi není teďka ta hlavní osa toho, jak bude jako pro Českou... To vůbec nepodceňuju česko-čínské vztahy. To je naopak, já jsem ten, kdo si myslí, že je třeba to brát jako vážnou věc a snažíme se dokonce proto dělat, abychom ten hovor vedli a abychom něco věděli o těch partnerech i z přímého styku. Ale přesto si myslím samozřejmě, že naše situace je jiná než Spojených států. Mně připadá, že ten důvod, proč Zakaria to říká takhle provokativně, tak také jako kdyby to, je to proto, protože má pocit, že když se to špatně odhadne, když si prostě neuvědomíme, co jsou ty důležité věci, které čekají na naši odpověď a my na ně neodpovíme, my se nebudeme účastnit toho, no tak to bude bez nás. A v tom mi připadá, že ten čas změn je specifický. Je to čas, ve kterém se rozhoduje, jakou máte vnímavost, jakou máte schopnost těm věcem rozumět, jakou máte, a tím si vytváříte kompetenci v tom světě vůbec zítra být. Protože já odjakživa vnímám situaci České republiky jako naprosto otevřenou. Já si myslím, že nic tady není rozhodnuto. To neříkám, že bych podceňoval Českou republiku, ale říkám to tak, jako kdyby takový zdvižený prst.
Není jisté, že budeme hospodářsky stabilní, úspěšná země, pokud proto nebudeme něco dělat. Není jisté, že budeme země, která bude mít důstojné místo v Evropě, pokud nebudeme proto něco dělat. Vytvářet si určité kompetence, mít na to lidi, které dáme dohromady, aby rozuměli těm věcem, které potřebujeme. Pokud proto nebudeme nic dělat, tak já se domnívám, že bez té cílevědomé činnosti, to je možná moje osobní přesvědčení, spíš než nějaký koncept zahraničně politický, tak prostě nám to všechno může ujet ty vlaky. A já si myslím, že zadarmo nic není. Ani v ekonomice, ani v zahraniční politice. A mně připadá, že ta současná situace, jak mi někteří říkají, no ty jsi to chytil, ty jsi do toho nasedl zrovna ve chvíli, kdy to bylo, takhle se to všechno vymykalo. A já říkám, jako, to je přece hloupost. Jako, teď je ta chvíle, kdy je třeba ukázat, že jsme schopni se toho účastnit, že to Česko je schopno v tom sehrávat určitou roli. To neznamená, že něco jedno vymyslíme, ale že na tom budeme systematicky pracovat. A ta debata o koncepci, tohle je vlastně kousíček malinký toho. Toho uvědomit si, že tady stojíme uprostřed Evropy a že musíme promýšlet tu svou roli a postavení v době, kdy to vypadá, že včerejší věty z té včerejší koncepce neplatí, ne proto, že by se všechno změnilo, no ale protože ty cíle, které jsme si tehdy dávali, už nejsou. Že jsme měli koncepci, která říkala, že chceme vstoupit do Evropské unie, tak to byl cíl, který nás spojoval, dal nám energii, všechno, ale dneska už ten cíl není. To znamená, to, co dávalo směr té politice, tu často není, protože se situace změnila, my jsme dnes součástí, ale světa, který se proměnil. A to je vlastně nová situace. A tohle musíme promýšlet znova. Proto se nedá včerejší koncepce jen tak přepsat do nového. Ne proto, že bychom chtěli všechno roztřískat, co tam bylo. To tak není. Ale protože to musíme znova promyslet. To je vlastně i to nedorozumění, které vzniklo kolem lidských práv, kdy se to vypadalo a psalo se, že to chceme všechno rozbít a popřít. To není pravda. Já vlastně jenom jsem chtěl říci, všechno to dostává novou podobu v tom světě. Jestli to nedokážeme znova promyslet, tak se ukáže, že tomu nerozumíme. A to neznamená, že chci zradit někoho nebo opustit něco. Jenom je to požadavek to znova na tom pracovat a najít lidi. A dokonce si myslím, že když to nedokážeme, tak to stejně nevydrží. Protože bez té schopnosti poznat, jak dneska tuhle tradici, ten závazek spojovat s tou současností, to stejně nebude života schopné. To je vlastně zvlášť v takovém měnícím světě, je to strašně důležité. Takže chci ujistit, že i v té koncepci to je snad zřejmé, že nechceme popírat odkaz Václava Havla, a to dáváme jasně najevo, ale chceme najít způsob, jak s tím vlastně vůbec dnes pracovat. Já pouze tvrdím, že mechanicky to dnes nelze. To, co v té koncepci je, je vlastně v určité relaci k tomu, co se objevilo v té bezpečnostní strategii, která už spatřila světlo světa. Je to v relaci i k té evropské koncepci, té evropské strategii, která vlastně také nedávno byla už zveřejněna panem Prouzou. A my tady všichni se spolu bavíme, bych vás chtěl ujistit, proto není divu, že i v této koncepci se třeba bezpečnost objevila jako první problém, protože už nemůžu jít ani běhat do lesa, aby mě lidi nezastavovali a říkali mi, že musíme něco dělat s tím Islámským státem a cítí se tím ohrožení. No, já jsem se domníval, že hlavním úkolem té vlády bude startovat ekonomiku, a samozřejmě to, co se stalo v roce 2014, ukázalo, že i pro veřejnost se asi otázka bezpečnosti státu stala daleko významnější, než jsme si před rokem a půl dovedli představit. Takže není divu, že i ta evropská koncepce, i tato, začíná bezpečnosti jako prvním úkolem, který si dává vláda. To není koncepce ministerstva zahraničí, toto je koncepce vlády České republiky. Na to také upozorňuji a proto jsem tedy postupoval s premiérem a koaličními partnery společně, než jsme s tím začali operovat, protože jsem cítil, že tohle nemůže být koncepce, která vznikne v jednom domě, vládním byť, ale že to musí být dohoda, kterou učiníme, politická dohoda, kterou musíme učinit. A dokonce mi připadá dnes, a mně to připadá naprosto přirozené, a i s opozicí, aspoň části té opozice, které jsem dal najevo, že stojíme o to, abychom vybudovali něco, co bude možná ne trvalejší kovu, ale co vydrží třeba déle než jedno volební období, protože mě ty 4 roky na koncepci zahraniční politiky připadají málo. A ty body, které jsou tam jako klíčové, ta koncepce je trošku jiná než ty, které jste znali z minulosti, protože mi připadalo, že nechceme být takoví ti pozitivisté, kteří vypočítávají všechny položky zahraniční politiky. I když musím říct, že jsme byli v té první fázi pozitivisté a udělali jsme takový audit, kterým jsme vlastně zpracovali
a snažili jsme si zmapovat všechno, co ministerstvo zahraničí dělá. A debatovali jsme potom o všem tom, abychom z toho vytáhli něco, co je spíš jenom takovou nahozenou strategií toho, co bychom měli. To znamená, teď nejde o to vypočítat všechno. Teď jde o to říci spíš, co si v tom současném světě počít a na co se budeme soustředit. Aby to bylo srozumitelnější, aby to bylo jednodušší, aby to bylo určité poselství toho, co jsou ty pilíře. A já jsem řekl, že v tom prvním se tam zabýváme tou změněnou bezpečnostní situací Evropy, světa, České republiky. Pak se zabýváme otázkou toho vlastně hospodářského startu té země, protože já to cítím tak, že ministerstvo zahraničí je součástí vlády v tom, že prosperita, chápete, pro mě prosperita země je také základní kámen zahraniční politiky. Mně připadá, že nemůžete dělat úspěšně zahraniční politiku, když zároveň nepředvedete, že jste stát, který stojí na svých nohách ekonomicky a hospodářsky. Je to trošku zjednodušená téze, ale mně připadá, že tohle platí i pro Evropu. Evropa bude úspěšná i pro řešení konfliktu, když předvede, že je schopna být pevná, silná jako ekonomický útvar. Pak budeme bránit jako autorita v tom světě kolem nás. A to stejné platí pro Česko. Já bych si přál, aby Česko bylo silné, silný prvek Visegrádu, aby bylo schopno ovlivňovat evropskou politiku. A tím prvním předpokladem pro mě je, že to je stabilní země, země stabilní politicky, stabilní hospodářsky. To podle mě otevírá cestu i úspěšnější zahraniční politice. Takže druhý prvek je ta pomoc v ekonomické diplomacii a pomoci tomu, aby ta země měla určitý pocit úspěchu i v té hospodářské oblasti. A ten třetí, to bych já za sebe svými slovy řekl tak, že to je ten životní způsob, to, jak tady žijeme, ty hodnoty, kterými se hlásíme, včetně těch lidských práv, které máme jako součást ústavy tohoto státu. A to je to, co musíme také na té mezinárodní scéně obhajovat. Takže tahle hodnotová část, to je ten třetí prvek, který musíme prosazovat do naší zahraniční politice. A pak je to už jenom tak pro pořádek, ta služba občanům v oblasti konzulární a podobně, to je to, co vidíte každý den, ať je to Nepal nebo cokoliv, to cítím, že je role ministerstva zahraničí. A to páté si dovolím k tomu říci, to mi připadá taky významné a pokusím se vysvětlit, proč. To je Česká republika jako dobrá značka a dobré jméno. Což mně se zdá, že je taková věc docela zajímavá, protože to může strašně moc pomoci, to může strašně moc udělat a to jméno se dá strašně poškodit a to jsou škody nevyčíslitelné a dá se s tím jménem jako pracovat. Už se skoro bráním použít takový ten trochu příliš otřepaný, že to spojit se sportem, když máme zrovna hokejový šampionát, že jo? Ale je to prostě, člověk to vidí tisíckrát. Já když se setkávám s ministry, tak jako ten sport se stává tématem hovoru. Rozumíte, to je něco, čím se začínáme bavit všude na světě. To znamená, to renomé té země ve sportu je součástí toho stýkání, je to součástí toho rozhovoru. A já bych chtěl strašně zdůraznit jednu věc, kterou mi tady na mě se dívající Antonín Rašek velice vyčítá, že nedostatečně zdůrazňujeme kulturu jako významný prvek. A ten přesně patří do té oblasti toho dobrého jména země. Já to říkám pořád prezidentu Miloši Zemanovi, že ty výborné ekonomické investice korejské, Jižní Koreje vlastně mají svůj základ také, nebo souvisí s českým velvyslancem, který tam udělal obrovskou kulturní propagaci země. Jako ten velvyslanec, který tam prostě udělal výborné kulturní podniky, na které dostal lidi, kteří by jenom na nějakou cestu podnikatelů nikdy nepřišli. Víte, že to člověk ví, že to v praxi funguje tak, že když chcete dostat reprezentaci země, tak musíte přijít s něčím, v čem ta země je specifická, silná, svérázná. A ta kultura je v tom ohromný fenomén. Jako kdyby jí nebylo, tak by snad ani nemělo cenu se snažit. Kdyby nebylo české kultury, tak nemá cenu podle mě ani mluvit o jménu České republiky. A já vidím, že jsou často země, které zdaleka nemají v tomhle ty možnosti jako my. A dokonce se mi stalo, že mi někteří ti dokonce to, mi to žalostivě říkali, jako vy se máte. A já si samozřejmě velmi dobře tedy, Antoníne, uvědomuju, že to je obrovská věc a že v tom je významná součást toho, oč bychom se měli snažit. A proto mohu říci, že to tady není zmíněno jenom do počtu, tenhle pátý bod. Já si myslím, že v tom dobrém jménu České republiky je zakryto nesmírně mnoho. A samozřejmě mě budete podezírat, že se snažím vyhnout tomu, že i politici dělají to dobré jméno České republiky. Já to samozřejmě uvědomuju a nechci vůbec říci, že to dělá kultura a sportovci. Ne, i politika samozřejmě je schopna dávat jméno. A já vím velmi dobře, jaké jméno dával Václav Havel ve své době České republice. A to byla
pak už nebylo třeba skoro ani sportovců, že jo? To jsem zažil na vlastní kůži. Takže když se to podaří a máme někoho takového formátu, tak to potom funguje neskutečným způsobem a já jsem to viděl a zažil jsem to a dokonce sám jsem z toho tyl doslova v té době, takže mi to nemusíte ani připomínat. Ale víte, že to není snadné, mít politickou osobnost takového formátu, to si nenaplánujete, to není něco, co bychom snadno pořídili, aby nám to pomohlo to dobré jméno zítra úspěšně budovat. No tak to ale nevadí, tak to prostě musíme odpracovat. Jinak, třeba po menších kouscích, ale ta odpovědnost i politiků je samozřejmě tady taky. Je to součást toho budování dobrého jména. Takže to jsem teďka takhle o tom se rozmluvil, proto abych vás ujistil, že to není jenom pátý bod z povinnosti. Tohle jsou zjednodušeně prvky té mapy nebo stavebnice, kterou jsme namalovali jako něco, co chceme budovat. A není to míněno jako poslední pravda o zahraniční politice, je to míněno jako něco, o čem se chceme bavit. Právě proto, abychom našli ten způsob, kterým by Česká republika měla se dnes snažit vytvořit si důstojnou, silnější pozici ve střední a východní Evropě, potažmo v Evropě. Já za sebe bych rád řekl, že si stále myslím, že ty naše možnosti jsou daleko větší, než využíváme a dnes jsme schopni využít. A tomuhle pomáhat a tohle dělat já cítím taky jako svou úlohu a roli. Já jsem mluvil jak dlouho, prosím? To kdyby... Je to změřil... 25 minut. Výborně, tak jsem to přetáhl pouze o 5 minut. Takže jo, takže to je tak asi do ten úvod a asi bude zajímavější, když budu odpovídat na otázky. Takže děkuji za vaši trpělivost s tím vystoupením úvodním. Děkuji za úvodní slovo. Vy jste v úvodu hodně hovořil o tom, jak se svět proměňuje, že se stává více multipolárním a to je skutečně ten obraz, který jsem v koncepci, když jsem ji četl, viděl. A viděl jsem i ten hlavní rozdíl mezi koncepcí minulou. Zatímco ta minulá koncepce se mi zdálo, více akcentovala obranu toho euroatlantického uspořádání, tak ta nová zdůrazňuje, nebo ta předložená zdůrazňuje naopak to, že je potřeba ty nové vlivy, nespokojené aktéry i ty nové aktéry akomodovat nějakým způsobem, zapracovat do toho prostředí, pracovat s nimi, protože, jak jste zmínil, to okno, otevřené okno příležitosti se může uzavřít. A jak jsem se díval na otázky, které přišly elektronicky, tak většinou se týkají spíše aktuálních otázek. Proto bych dal na úvod raději prostor publiku, abychom se pověnovali koncepci jako takové. A proto pokud máte otázku v publiku, prosím, zvedněte ruku. Já vás požádám o vaše představení a o položení stručné otázky. Tak tady jedna otázka vepředu. Kolegyně vám předá mikrofon, nebo já vám předám mikrofon. Dobrý den, pane ministře. Já se chci zeptat náhodou vztahy mezi Českou republikou a Ruskem. Jak to budete řešit dál? Jako emigranti z Ruska a kvůli zaměstnanosti České republice, zahraniční vztahy a hlavně kvůli ekonomice zahraniční. Ano, děkuji za otázku. Dneska jsem odpovídal právě mimo jiné, jak jsem mluvil o té otázku, že pan prezident teď řekl, že nevím, jak to přesně bylo, ale že je přesvědčen, že Rusko bude do 20 let členem Evropské unie. Nějak, tak neříkám to nějak, nekomolím to nějak, ten výrok. No. To bylo, tak mě žádali, abych to komentoval, když se ptáte na ten vztah. Já jsem tohle viděl nedávno, nebo to bylo před pár lety, to říkal Gerd Weisskirchen, to bylo v Polsku, na tom, v polském, jak se to tam jmenuje, Krynici, ano, v Krynici. To samé říkal, myslím, že to byl Gerd Weisskirchen, to říkal v Krynici, tady tuhle prognózu. A to bylo bohužel ještě před Krymem a před všemi těmi událostmi. Takže já vlastně ještě nedávno, myslím si, že bylo více politiků, kteří vyjadřovali tuto myšlenku, že během 20 let může Rusko být členem Evropské unie. Dneska už to je daleko těžší to zopakovat. Já jsem na to teď řekl, že to chápu jako vyjádření určité naděje, že ještě není vše ztraceno. Že stále ještě se může stát, že se Rusko vrátí k tomu stolu, ke kterému bychom ho měli zvát. Nicméně v této chvíli to samozřejmě není úplně v našich rukách a mně připadá, že je dnes těžké
slibovat dobré vztahy s Ruskem, protože to nezáleží pouze na nás. V té koncepci jsme se vyjadřovali tak, že jsme řekli, že Česká republika stojí o ty dobré vztahy s Ruskem, nicméně ta budoucnost záleží na tom, jak Rusko bude dále vystupovat v konfliktu na Ukrajině, jak se bude chovat vůči Krymu a jak se budou vyvíjet ty další kroky. A že v tomhle tu budoucnost má v rukách především Rusko samotné. Ta koncepce, my když se to psalo, tak jsme mysleli na to, že my nevíme přesně, co bude za 2, za 3 roky. Proto tam nejsou, tam nejsou prognózy, že, o našich vztahů s jednotlivými částmi světa a zeměmi, protože ukazuje nám ta zkušenost, že ta dynamika toho vývoje je nepředstavitelná. Ten loňský rok 2014 byl dobrá ukázka toho, že v něm ty podstatné události byly události, které prakticky nikdo nedokázal předpovědět. Nikdo nedokázal předpovědět existenci takzvaného Islámského státu. A já pořád znova připomínám, že když jsme jeli na summit ve Walesu, tak do poslední chvíle nebylo jasné, vlastně do posledních hodin nebylo jasné, že hlavním tématem té hlavní večeře hlav státu bude ze 70% takzvaný Islámský stát. Prostě naplánované bylo něco úplně jiného. A to je jako kdyby ukázka toho, jak se těžko dnes prognózuje, co bude největší problém náš za 2, za 3 roky. Jako v této chvíli to vypadá, že jsme poměrně dost, že tady, zvlášť tady na, v tomhle části Evropy, jsme velmi zaměstnáni tím, co se odehrává na východ od nás. Jestli to tak bude za 2, 3 roky, úplně jistě nevíme. A myslím si, že to opravdu nevíme. Ta dynamika je obrovská. A já bych si samozřejmě přál, aby tohle, aby se v tomhle ta situace nějakým způsobem změnila. Pro mě osobně jsou proto nesmírně silné důvody. Když se podíváte třeba na vývoj Gazpromu, jo, když se podíváte na ty události kolem Gazpromu, který je docela klíčový exportér, že, plynu, já si nedovedu představit, že Rusko stále není ochotno přehodnotit některé své kroky, protože vlastně čelí docela hrozivým věcem do budoucna. Tušíte tedy, mám na mysli to řízení, které zahajuje Evropská komise s Gazpromem. A víme, jak dopadly jiné velké firmy z minulosti, se kterými toto řízení bylo zahájeno. To všechno jsou přece věci, které mají docela zásadní dopad, pokud uvažujete o budoucnosti země. Já sám za sebe prostě nevěřím tomu, že Čína může být alternativou pro Rusko, protože asi víte, že to, co nabízí Čína za plyn, jednotku plynu, tak je vlastně pouze zlomek toho, co platí Evropská unie. Takže mě to prostě pořád vychází, že není lepší partner pro Rusko do budoucna než právě Evropa. Jako je mi možná divné, že to dnes nevypadá, že by tohle ty ruské politické elity chápaly takto a že by se podle toho řídili. Dokonce jsem měl možnost mluvit s některými docela špičkovými ruskými ekonomy nebo finančníky, kteří mi řekli, že je vlastně nemožné si představit ekonomický vývoj Ruska bez vazby na světové finanční trhy, protože to je nepředstavitelné, by řekli bankéři ruští. Což byla věc, jsem se jich ptal, no dobře, ale jak teda chápat současnou situaci a tu neschopnost se dohodnout. Tak mi na to řekli, že oni nejsou politici, že na to nedokážou odpovědět. Ale že prostě není možný rozvoj Ruska, ekonomický, pozitivní do budoucna, pokud se nenajde to, že bude taky podepřeno financemi, které kde je schopno dnes najít. A takže pro mě je to otázka kdyby racionality, to, když ten Obama vyzýval v New Yorku Rusy, aby se vrátili k jednacímu stolu, že to je jediné rozumné, co se dá udělat, tak jsem to teda hluboce sdílel a sdílím to pořád. Ale všichni dobře víte, že v této chvíli říkají informovaní, že máme klid jistý na východě Ukrajiny pouze do 9. května a že po 9. květnu prostě se uvidí, co bude. A to já v této chvíli opravdu nevím. A pokud by se stalo to, že ten konflikt bude eskalovat, pokud by se naplnili ty špatné scénáře, tak prostě postoj České republiky bude tak, že budeme společně s Evropou prosazovat další buď pokračování nebo posílení sankcí. A to je samozřejmě potom špatná vyhlídka pro rusko-české vztahy. A to je ten horizont, na který dovidím. A přál bych si, aby ta prognóza těch událostí po 9. květnu, aby byla spíš jiná než tu, kterou jsem tady řekl. Takže já si myslím, že tady tohle je vztah, ve kterém nejsme pány toho. My můžeme se snažit o jedinou věc. Protože já se samozřejmě obávám toho, abychom se stali součástí nějakého vlaku, který povede k stále větší eskalaci toho konfliktu.
a cítíme asi odpovědnost za to, že to nemůžeme připustit, tak proto vlastně reagujeme tak, jak reagujeme. Severoatlantická aliance reaguje tím, že dává najevo, že tahle aliance je připravena zasáhnout v okamžiku, kdy se cokoliv udá na území jednoho z členů aliance. Víte, že jsme se jednoznačně ujistili o tom, že článek 5 platí a že jsme připraveni všichni ho naplnit a splnit ve chvíli, kdyby se něco stalo. Takže to jsou podle mě kroky a ty se dějí nejenom takhle deklaratorně, ale dokonce jsme byli podniknuty některé kroky i v oblasti budování speciálních sil rychlého nasazení, které byly rozšířeny masivně a podobně. A Česká republika ta tady v této koncepci, kterou tady máme dnes, se zavázala, že bude zvyšovat velikost svého rozpočtu obrany. A to dokonce to platí tak, že v této chvíli ministerstvo obrany je jediné ministerstvo ze všech ministerstev, které si ještě před začátkem debaty o rozpočtu je jisto tím, že ono má zajištěno vlastně tu rostoucí příjem nebo rostoucí svou kapitolu. Takže a to je to, co deklarujeme my i dnes veřejně, že Česká republika je připravena plnit si své závazky a s tempem, které odhadneme jako odpovídající, se budeme snažit zvýšit i naši roli v alianci odpovídajícím způsobem. A je to dohoda, která vlastně překročila parlamentní strany a byla učiněna na daleko ještě širším půdorysu ve sněmovně. Takže i tohle ta koncepce postihuje a mezi tím se bude rozhodovat o tom, jak budou vypadat naše další vztahy. A nemají tedy tu křišťálovou kouli, tak vám nejsem schopen říci, co bude za ty 3-5 let. Ale tohle je asi rámec, který jsme schopni teď vytyčit. Kdy to chce někdo ještě detailněji, tak řekne, pokud budu schopen, tak to ještě zkusím. Já bych si dovolil navázat s otázkou, která se týká našeho východního sousedství. A vy jste zmiňoval vaši zkušenost z Barcelony, kde jižní partneři chtěli, aby Evropská unie s nimi psala, připravovala ty podklady a tu novou strategii. Blíží se summit v Rize a ty zprávy, které zatím přicházejí, hovoří o tom, že ta deklarace z Rizského summitu bude o něco méně důrazná než z toho Vilniuského a že to podtrhnutí těch evropských aspirací zemí, jako je Moldávie, Ukrajina nebo Gruzie, tam nebude tak výrazné. Co čekáte od Rizského summitu a s čím tam přijede Česká republika? Ano, ano, my pracujeme na tom mandátu pro ten Rizský summit, ale pozice České republiky je takové, že my chceme držet ten slovník, který byl tehdy použit, my z něho nechceme ustupovat. A jinak si myslím, jakkoliv to zní trochu jakoby skepticky, to, co jste říkal k těm výsledkům toho Rizského summitu, tak možná by ale ten summit mohl být v něčem mít viditelnější výsledky než ten minulý v tom, že by mohl znamenat daleko konkrétnější dohodu vůči každé z těch jednotlivých zemí. Podívejte se, ono to vlastně není tak těžké, když si představíme, že 3 z těchto zemí mají dohodu asociační a DCFTA, to znamená dohodu o zóně volného obchodu, tak vlastně u těch 3 zemí, které to mají, je vlastně docela přesně, ať je to tedy Ukrajina, Gruzie, Moldavie, tak je to vlastně docela přesně řečeno, co mají dělat, protože naplňování těchto dohod, to je konkrétní práce, která čeká je a která teda vlastně je i na nás. A tam vlastně to není tak složité říci, co dál. Tam ta práce je vytyčena. A u těch dalších 3 zemí, no tam se to vlastně taky rozpadá do toho, že každá ta země je docela odlišný příběh. Protože něco jiného je samozřejmě Arménie, Azerbajdžán, něco jiného je Bělorusko. A o každé té zemi se vlastně tady musíme bavit zvlášť, protože tyto země nemají ty ambice, co měly třeba ty, které stály o asociační dohody, takže to vlastně vůbec tady ta perspektiva není a není třeba o ní ani mluvit, protože Arméni nám celkem jasně řekli, že jejich možnosti jsou limitované v tom, ale že stojí o tu spolupráci, ale a můžeme si namalovat, v jakém segmentu a kde se i na ní můžeme dohodnout, takže ten balíček pro ty Armény, tak to můžeme udělat. A stejné je to s Azerbajdžánem, ten má taky specifickou představu o tom, jak si to partnerství představuje, také o něho vlastně stojí, ale vlastně, tedy jak jsem to říkal, tam to bylo v případě Maroka, a tady je to v případě Azerbajdžánu, že teď záleží na tom také, s čím přicházejí oni a je to jakási dohoda mezi námi, co teda je ten plán a program, na kterém se dohodneme, který vyhovuje oběma stranám. A stejně tak je to s tím Běloruskem, kde možná ta debata je docela zajímavá dnes, protože jsou na to různé pohledy a někteří říkají naopak v té spolupráci přidat.
jiní naopak, jako třeba Němci, jsou zdrženlivější. A to bude určitě, to bude třeba konkrétní místo, kde se můžeme bavit o tom, kam a žít, protože jsou evidentně na to teď různé diskuze, které se zrovna teď dějí v těch přípravách. A výsledkem bude ten balíček, řekněme, který se připraví pro Bělorusko. Takže, chápete, možná, že teď nejde jenom o to malování té jedné perspektivy, ale o to nalezení toho přístupu pro každou tu zemi zvlášť, protože se nám to rozpadá do konkrétních příběhů zemí, které mají také každá jakoby jinou představu o tom, jakým způsobem chcou s Evropou být. A ta Riga by měla tady tyto balíčky zabalit, jo? Že by tam mohla v podstatě říci, tohle tu je tedy nakonec výsledek toho summitu je tenhle balíček pro Bělorusko, já to trošku analyzuju, ale snad si rozumíme. Jo? A to si myslím, že není zas tak málo, jo? Že to není tak, že jediný dobrý výsledek je, když budou přesně definované cíle do budoucna, ale když si teďka prakticky řekneme, tohle budeme dělat s každou tou zemí zvlášť, tak si tvrdím, že to by nemusel být zas tak špatný výsledek toho summitu v Rize a tohle je to, co by Česká republika, tam pojedeme s prezidentem na ten summit v Rize, který mě požádal, abychom ty podklady mu připravili, nebo spíš, abychom na tom spolupracovali, takže ho budu muset navštívit a říct si mu, co jsme připravili a dohodnout se na tom. My jsme spolu absolvovali ten summit ve Walesu, takže já předpokládám, že ten typ spolupráce, který jsme měli tehdy tam a který celkem fungoval, tak já věřím, že se to podaří dodržet i v Rize a my na tom pracujeme a já s tím za prezidentem půjdu ještě, než se tam pojede, takže já věřím, že se to zvládne. A že tam bude Česká republika opravdu zhruba se pohybovat v tom, co jsem tady teď trochu se pokusil namalovat. Tedy diverzifikovaný přístup k partnerským zemím. A pojďme se podívat na první otázku, která přišla elektronicky, která se týká v podstatě také aktuální záležitosti. Pokud se nepletu, tak zítra máte setkání s vaším maďarským kolegou. A otázka zní, jak by se měli vyšegrádští partneři postavit k současnému chování a jednání maďarské vlády na domácí evropské i mezinárodní scéně. Je to otázka komplikovaná, já to možná ještě trošku rozšířím. A je otázka, jak dopadnou příští prezidentské volby ve Francii. A existuje zde i poměrně nacionalistické hnutí v zemi, ve které jsme na to nebyli zvykem, v Německu. A vidíte zde nějaké nebezpečí pro náš bezpečný rozvoj v tom, co se děje, řekněme, v tom našem evropském sousedství? Tak určitě to o tom není, teda takhle obecně, když říkáte, co se v Evropě děje, tak v tom jsou samozřejmě dnes obsažena velká rizika. A obecně to každý z vás ví, jsou daná tím, co jsem tady řekl v úvodu, to, že Evropa si prokazatelně neví zcela rady a není schopna dokončit tu odpověď na ekonomickou a finanční krizi, to, že Evropa je vlastně zmítána těmi politickými, zahraničně politickými krizemi a také si tak úplně neví rady se všemi, nebo hledá strategii, která vlastně už je v chodu na ty foreign fightery a podobně, to všechno jsou věci, které mají politické dopady v těch zemích. A vede to často k růstu nových politických stran, které přicházejí často s extrémními politickými programy. A to vlastně ohrožuje, to podle mě ohrožuje tu základní dohodu politickou a hodnotovou, na které Evropská unie vznikla. Já mám takovou představu dlouhodobou, že vlastně Evropa vznikla na takových třech proudech myšlení. To byl ten proud křesťansko-demokratický, sociálně-demokratický, liberální, k němu se potom ještě přidal ten proud zelených a podobně, ale to si myslím, že byly dvě hlavní, to byly ty hlavní myšlenkové větve, ze kterých vznikl ten evropský projekt a také kooperace těchto myšlenkových proudů vlastně drží tu Evropskou unii pohromadě a drží na určité trajektorii. Takže tady bych si dovolil být trochu konzervativní, já si také myslím, že to je to, co je strašně důležité pro ten další pohyb Evropy, držet se vlastně těchto ideí, ze kterých Evropa a ten projekt vznikl. To věřím té staré poučce Tacitově, že z těch ideí, kterých ta, tak ona z nich buď bude žít, anebo když to nedokáže, tak spíš se rozpadne. Proto si myslím, že je to důležité a jestliže tady tyhle myšlenky jsou dneska podminovávány, jestliže je na ně útočeno těmi extrémními politickými stranami, tak je to vlastně ohrožení kompaktnosti té Evropy a ohrožení její budoucnosti. A je to taková velmi nebezpečná hra. Víte, že ty poslední parlamentní volby, jsou evropské byly varováním, že to vlastně už není mnoho té rezervy, která by zůstávala na to, aby ta evropská dohoda základní byla v chodu a mohla se držet dále. A ta Evropa si nemůže s tím dále hrát. Ona vlastně potřebuje určitý úspěch, podle mě. Ona potřebuje předvést svou funkčnost,
potřebuje mít výsledky a přesvědčit veřejnost, že ten projekt má smysl. A ten, s kým soutěžíme, tak to v uvozovkách, tak jsou ti, kteří vlastně už dneska otevřeně říkají, že ten projekt jim nepřirostl k srdci, útočí na něho, dokonce mluví o tom, že by ho klidně opustili Evropu a podobně. Já se domnívám, a to by bylo delší debatu, že takovýto vývoj dezintegrace Evropy je proti zájmům České republiky. Jsem přesvědčen o tom dlouhodobě, že tohle by bylo něco, co by mohlo Českou republiku velmi znejistit jako součást, jako prvek vlastně evropské politiky. Takže tohle nás ohrožuje všude a všude, kde zaznívají podobné názory, tak je to vlastně riziko. A v Maďarsku já se určitě budu ptát zítra pana maďarského ministra zahraničí na to koketování se zavedením trestu smrti, které zaznělo z úst, tuším, maďarského premiéra. To, že já to chápu, proč to na té politické scéně vzniklo, ale připadá mi, že to je přesně ten typ těch nápadů, kterým nevím, jestli můžeme tu extrémní část toho spektra přeherodesovat. Že jim prostě, jak daleko můžeme zajít v tom, abychom se snažili upoutat veřejnost. To je prostě hranici s nebezpečnými tématy. A samozřejmě, že tady existují ta rizika, samozřejmě pro mě to nebezpečí třeba v Maďarsku konkrétně je třeba v tom, jak roste popularita maďarské strany Jobbik, která už se vyšplhla tuším na 24%, jestli se nepletu, já mám dojem, že Fidesz má tak 28, nevím to teď přesně, Jobbik má tak 24 a vlastně se stal druhou politickou stranou, druhou nejúspěšnější politickou stranou a kdybychom se podívali na program Jobbiku, tak je to opravdu extremistická politická strana s řadou velmi nebezpečných prvků, které jsou vlastně popřením celého toho hodnotového systému, o kterém jsem mluvil, na kterém dneska Evropa existuje. To, že se prosazuje strana s takovýmto programem, je varující a samozřejmě pokud se Fidesz snaží vzít vítr z plachet podobnými návrhy, jako je návrh trestu smrti, tak to se ocitáme v nějakých nebezpečných bludných kruzích, které je otázka, kam nás můžou zavést. Takže mohu vás ujistit, že tohle také, tahle speciálně určitě o tomhle, o té politické scéně se budeme se bavit o tom. Jako, a vy víte dobře, že je tam celá řada věcí, které dnes jsou možným tématem mezi maďarskou a českou stranou. Na druhé straně bych chtěl tady zvýraznit jednu věc. Já nemám žádné pochyby, že v této chvíli našim maďarským partnerům velice záleží na Vyšegrádu a na V4. To vám tady říkám za Maďary, ale říkám to celkem s jistotou, že nemám vůbec pochyby, že Maďarům o to nesmírně o to stojí. A já si myslím, že ten nápad V4, že to byl geniální nápad. On to byl tuším nápad Václava Havla, pokud se nepletu. A ten nápad byl opravdu výborný, protože ta myšlenka, že my vlastně to musíme předvést, jak jsme spolu schopni komunikovat, ta je vlastně nesmírně silná. Dokonce tak silná, že teď to oslovuje naše partnery na Balkánu, jak vidíte, že se o něco podobného pokoušejí Bosna a Černohorci a vytvářejí podobné útvary, jako máme my tady V4. Takže on se stal, vlastně ten útvar se stal pověstný, a ukázal, že to je to, co musíme předvést. Musíme být schopni spolu komunikovat a dokonce to i tehdy, když se nám třeba něco úplně nelíbí mezi námi. A v tom je vlastně ten smysl, že vlastně, abych to tak řekl, někoho, kdo třeba se octne v těch komplikovanějších situacích, tak my s ním vedeme ten dialog a podržíme to. Takže v tom je přece velký smysl toho Vyšegrádu, že my ten prostor střední Evropy držíme, určitou stabilitu v něm držíme. A my, Česká republika, v době, kdy to bylo komplikované pro Slovensko, tak jsme se přimluvili za to, aby se brala třeba Roberta Fica strana jako partner u našich německých a rakouských partnerů, a kteří nakonec na nás dali a já jsem přesvědčen, že jsme udělali dobře. Vlastně neustále se snažíme to, a to je ta role i třeba České republiky, pomoci ten prostor stabilizovat, konzolidovat. Je to strašně důležité. My musíme být schopni přežít i zlé doby. My musíme být schopni přežít i okamžiky, kdy to vypadá, že je to těžké a že jsou složitá témata a že je dokonce někdy i komplikované o nich mluvit. A nesmíme se toho bát, protože v tom je smysl také toho, když se ptáte, co je smysl Vyšegrádu, tak já vám říkám ten, o kterém se často nemluví, a ten je právě ten, že máme vytvořený způsob komunikace i pro časy, které nejsou pohodlné.
To je jako v rodině, když se něco semele, tak vlastně asi chápete, že i pak třeba ten muž s tou ženou musí být schopni se spolu bavit, i když je nějaký hodně velký problém. A asi se to nevyřeší, když nebudou schopni se spolu bavit. A stejně to vnímám já v tomhle prostoru středu. Chceme-li tady my sehrávat roli, tak musíme být dostatečně obratní a schopni bavit se i o těchto věcech. A já se domnívám, že stále třeba i na té maďarské straně nalézám pro tento rozhovor partnera, který ví o důležitosti těchto věcí, minimálně si uvědomuje, že tohle je i pro to Maďarsko významné a že se možná nesmí překročit určité mantinely, aby ten rozhovor byl možný. Tvrdím, zaplať pán Bůh, v této chvíli je to ještě tak, že jsme schopni s tím Vyšehradem v této věci jako s instrumentem nacházet a kež bychom tady tohle udrželi. To, kdybychom nedokázali, tak by to bylo selhání v něčem, co my musíme naopak prokázat, že funguje. Takže já vám odpovídám samozřejmě trošku obmyslně nebo tak trochu opatrně, ale snad z toho plyne, co je, a že to vůbec nelze podceňovat. A právě v tom maďarském zájmu o ten Vyšehrad se mi potvrzuje, jak to je dobrá myšlenka, protože se ukazuje, že to chápou i jiní, nejenom my. Snad nás nečeká nějaký vyšehradský rozvod. A myslím si, že i to motto českého předsednictví Vyšehradu, které začne od 1. července, We for Trust, společná důvěra je dobře zvolené. Viděl jsem tam jednu otázku a vezmeme rovnou tři otázky na jednou, zkusíme to si takhle dohromady a vezmeme je postupně. Tak první otázku jsem viděl úplně vzadu od Rosti Valvody. Dobré odpoledne, pane ministře, z Valvoda z Centra pro občanskou společnost. Já bych se chtěl zeptat k té lidskoprávní dimenzi zahraniční koncepce. A rozumím naprosto tomu, co jste říkal, že je potřeba neustále vlastně redefinovat a znovu přemýšlet o koncepci, o tom, jaké místo má mít Česká republika ve světě, co má prosazovat. A stejně tak rozumím tomu zdůraznění dobrého jména České republiky a vlastně nějakého budování pozitivní značky. Ale chtěl bych se právě v téhle souvislosti zeptat na tu lidskoprávní politiku. Na základě jakého zhodnocení vlastně není taková ta jednoznačná podpora obránců lidských práv a disidentů vlastně jednoznačným součástí toho textu. Samozřejmě ta koncepce to umožňuje, nicméně pokud jde o nějakou jakoby sektorovou prioritu nebo obsahovou prioritu, tak jediné, co v té koncepci zaznívá, tak je podpora rovného přístupu k příležitostem postavení žen ve společnosti, což je samozřejmě obrovské téma, nicméně myslím si, že tady v tomhle taky zahraniční politika má být nějaké sepětí s domácí situací a popravdě bych vám ani nezáviděl tu pozici na mezinárodním fóru ve chvíli, kdy byste měl prosazovat participaci žen v politice v situaci, kdy vláda, ve které zasedáte a kterou máte v zádech, má dvě ženy. Takže chci se zeptat, proč vlastně není tou jednoznačnou prioritou právě podpora obránců lidských práv, disidentů, na kterou vlastně Česká republika má dost značku, má jednoznačně pozitivní identitu s tímhle spojenou. A jak říkám, tady koncepce to umožňuje, nicméně představoval bych si s ohledem právě na to zdůraznění dobrého jména, že bude naprosto jednoznačné a že právě ta podpora obránců lidských práv bude jednou z těch priorit. Další otázka byla tady ve čtvrté řadě. Dobrý večer, Zdeněk Hlička. Pane ministře, mluvil jste o Rusku a o Islámském státu jako ohrožující náš hodnotový systém. Na druhé straně tady je stát, s kterým si vysloveně náš hodnotový systém poněkud neví rady. Stát, který se provuje okupací, rasismem, kolonizací, který soustavně porušuje mezinárodní právo, který porušuje závazky, ke kterým se sám jako subjekt mezinárodního práva přihlásil, a to je stát Izrael. Uvedu dva konkrétní příklady. Na loňské tiskové konferenci ministra zahraničních věcí státu Izrael Liebermana
zaznělo z úst ministra Liebermana, přitom tady tahle návštěva je skoro bezprecedentní, já nevím, kdyby naposled v jakékoliv evropské zemi, že Jeruzalém je hlavní město Izraele, aniž by byl ministr Lieberman jakýmkoliv způsobem konfrontován, aniž by byla jeho slova korigována. Stejně tak ministerstvo zahraničních věcí vede teďka záštitu nad festivalem Dny Jeruzaléma v rámci Plzně Evropského města kultury, který je přímo PR Izraele, kdy se tváří jako kulturní festival. Čili rád by se zeptal, na jaké změny české zahraniční politiky ve vztahu k Izraeli se můžeme těšit. Děkuji. Děkuji za otázku a vezmeme ještě poslední ve druhé řadě. Rašek. Tady byla řeč o prognostické dimenzi zahraniční politiky. Já bych se chtěl zeptat na personální dimenzi zahraniční politiky. To znamená, jak jsou současní světoví politici schopni řešit krizové problémy. V době mého života proběhly 4 krize. Druhá světová válka, i když tam existovaly rozdílné politické systémy, přesto se Roosevelt, Churchill a Stalin byli schopni dohodnout. Druhou krizi, kterou jsem prožil, byla karibská nebo kubánská krize, tam se dokázali Nikita Chruščov a John Fitzgerald Kennedy dohodnout. Třetí byl problém bipolarity, kterou vyřešili Michail Gorbačov a Reagan. Jak si myslíte, jak jsou schopni současní politici, mám na mysli Obamu, Putina, Camerona, Merkelovou, Olána, Tuska, možná další ještě sovětské iné, jak jsou schopni vyřešit tuto vážnou krizi islámského světa, ukrajinské krize? Tak otázky na lidskoprávní dimenzi, na vztah státu Izrael a na takový psychologický vhled do dnešní mezinárodní politiky, prosím. Mě teda hned skočím do té poslední otázky, která mě zaujala taky, ale všechny tři byly dobré, ale ta mě zaujala tím, jak jsou ti politici vybaveni. Mně to připadá, že to je trochu nesrovnatelné srovnávat tu situaci mezi Stalinem, Rooseveltem, Churchillem, tehdy v těch úplně nepředstavitelně, to byly trosky vlastně ten svět tehle, to byly desítky milionů mrtvých. Mně to připadá, že to je absolutně jiná scéna, úplně jiné jeviště. A není divu, že na takovém jevišti stojí právě takové figury, jako je třeba Churchill. Že? Ty figury, které si vytáhne i ta válka, jako i když Roosevelt zřejmě nebyl vytažen válkou, ale jde mi o to, že to není tak, že by ta scéna prostě se dala odmyslit od těch postav. Jako Churchill by zřejmě nebyl Churchillem, kdyby nevstoupila Británie nakonec do války. Tím on se zřejmě stal tím, kým byl. No Stalina tady raději ani soudit nebudu, ale to je taky zvláštní, že jo, historie, ta jeho válečná historie před válkou, před kterou on vlastně utekl, že jo, a dlouho po něm nebylo ani vidu, ani slechu, aby se stal pak jejím hrdinou. To jsou paradoxy Stalina v tomhle, ale jde mi o to, že bych to nesrovnával, protože pro mě je podstatné to, že především je absolutně jiné to prostředí. Jako to, co já pořád opakuju, že já si vážím toho, jak se v Evropě za posledních 40-50 let skultivovalo politické prostředí. Jako já si vážím toho, že mohu za Českou republiku jezdit k tomu společnému stolu, kde se můžeme vyjadřovat k otázkám, na které by se nás před desetiletími nikdo neptal. Já si pamatuju, že se na nás na ně nikdo neptal, co si myslíme v tom období socialismu. To nikoho nenapadlo, by se nás na něco zeptat. By nepředpokládal, že nás něco může napadnout. Jako stejně tak se nás nikdo neptal v roce 38 a 39. V tom roce 38 se nás neptali docela zoufalým způsobem, že dokonce bylo možné v mezinárodním právu uzavřít dohodu, ve které nebyl účastníkem ten, kterého se zejména týkala. To je i z hlediska mezinárodního práva rarita. Chápete, že tohle bylo možné? To je prostě nepředstavitelné. Jako, uvědomme si, že to byla neuvěřitelná džungle, která se v té Evropě stala, ve které platilo právo silnějšího tím nejbrutálnějším způsobem. A v tom se takový stát jako Česko muselo nutně propadnout. A propadli jsme se nadlouho. Takže já bych, jo, rozumíte, v téhle logice já prostě bych nechtěl přijmout to, že jde o tyhle velké osobnosti, které se nořily z těch kouřících trosek.
Tady přece to, co se budovalo, ty struktury a podobně, ty mají zabránit tomu, abychom my byli schopni našimi silami a tím, čím jsme vytvořili, zabránit takovým kataklizmatům, jaké tady bylo. A možná volání po podobných figurách, které asi určitě takhle nebylo myšleno, ale že je vlastně voláním po podobných situacích, a to, nebo by mohlo být tak chápáno, a to si myslím, že ne. My musíme být schopni našimi demokratickými, více méně, vždycky nedokonalými procedurami schopni odpovědět na to, co se tady děje. A já bych spíš řekl, že já mám docela pocit z toho, že jsme byli schopni se scházet každých skoro 14 dní, že jsme byli schopni se, když se něco stalo, sejít do 24 hodin a že jsme byli schopni k tomu se nějak postavit na základě znalostí a informací, které v minulosti určitě nebylo možné takhle dostat dohromady během tak krátkého času. A to přece má určitou hodnotu. To přece, jakkoliv jsem říkal, že ta Evropa je zaskočená a že se jí něco nedaří, tak ona přece jenom něco dělá. Já bych tady asi vůbec nemohl sedět, kdybych nevěřil tomu, že tu úsilí, které vyvíjíme, přece jenom má výsledky a my jsme schopni se na něčem dohodnout a zřejmě i budeme, jsem přesvědčen, za příště, za měsíc a za půl roku. Já jsem přesvědčen, že ty struktury, do kterých Česká republika vstoupila, jsou v zásadě funkční, že to má tu politickou, tu kulturu institucionální a tím pádem se vytváří určitá politická kultura. A teďka my jsme konfrontováni sice s krizemi, no a teď se ukáže, jak jsme schopni je zvládnout. A já věřím, že na to nepotřebujeme politiky formátu Churchilla nebo Roosevelta, protože to takto zvládneme, protože to je práce, kterou máme za úkol udělat a musíme to zvládnout. Jo, takže takhle to nějak cítím a nedokážu tedy na to odpovídat ano, ne, nebo jsou ty figury dost, nebo nejsou. Já samozřejmě nevím, možná, že Angela Merkel je ten politik a Cameron a všichni tady ti a Tusk a podobně, všichni jsou dokonalí, nedokonalí, ale věřím, že tohle je skupina lidí, kteří jsou dostatečně vybaveni na to, aby jsme společně s nimi tu Evropu vytáhli do vod, když zjistíme jednoho dne, že už nám ta ekonomika roste, že jsme nějakým způsobem dokázali vytvořit účinnou strategii na čelení tomu, co nás potkalo na jihu, že dokážeme najít i dohodu nebo dostatečně silnou pozici na to, abychom třeba nakonec i s tím Ruskem hledali způsob, jak komunikovat, já nevím, mezi jejich euroazijskou tou a podobně. Rozumíte, že vlastně dostat, nakonec se prosadí, že tohle je rozhodující síla, která na to je dostatečně vybavená a která má dokonce i nepopiratelnou sílu, ekonomickou i politickou. To je moje prognóza. Nakonec se ukáže, že to funguje a že fungujeme dostatečně, abychom to zvládli. Takže je to zajímavá otázka a je pro mě zajímavé na ní odpovídat. Další otázka se týkala té lidské právní, to byla ta první. Ta lidskoprávní otázka, no já jsem se na to znova díval, ale já bych řekl, že to, co já jsem si přál, aby tam bylo, že lidská práva a demokracii lze efektivně podporovat v podmínkách respektu, ovšem nelze na ně rezignovat ani v podmínkách méně příznivých. To znamená bez ohledu na to, co se tady všechno odehrálo, kdy vlastně si některé země začaly mít podezření, že ta lidská práva jsou často používána jenom jako taková falešná argumentace k prosazení vlivu určitého segmentu té světové kultury, což bylo podezření, které bylo opřeno o konkrétní fakta. V roce 2003 se bohužel naprosto ostudným způsobem pracovalo s něčím, co byla lež, a tou lží se zaštítilo intervence v Iráku. To bylo selhání. Jako rozumíte, když si vzpomenu na ty intelektuály, kteří křičeli, Francie promeškala svou příležitost mlčet, tak tihle intelektuálové by dneska měli mlčet. Protože se ukázalo, že ty pochyby, které zaznívaly tu z Německa, z Francie v roce 2003, že byly vlastně oprávněné. A že bohužel se jim víc nenaslouchalo. Že se bohužel pracovalo s úrovní informací, které ze zpravodajského hlediska byla naprosto nedostatečná. A zaplať pán Bůh, že se z toho vyvodil nějaký závěr, to byla věc, kterou jsem se speciálně zabýval. Jako skutečně se řeklo, tohle se už nesmí opakovat. Když tady říkám, že dneska jsme v institucích, které já jsem řekl, že fungují, tak to jsem neříkal jenom jako takovou obecnou proklamaci. Ale mě speciálně zajímalo, jak se v tomhle ty věci změnily. A já vím, protože jsem se tím zabýval, že skutečně se změnily. Dnes se nemůže stát, aby se opakovalo, to já tady tvrdím s plnou odpovědností, dnes se nemůže stát, aby někdo na základě takovéto vyprefabrikované věci něco použil jako důkaz pro to, aby se někam zasáhlo.
To jsme se naštěstí poučili, protože dělají se chyby, to já vím, a i v osobním životě, že každý to ví, a dělali se i tady. Ale tím pádem se ta podezření posílila, že prostě lidská práva jsou pouze nástroj na prosazování určitého vlivu. Proto říkám, že je třeba na to reagovat, že nemůžeme pokračovat stejně jako doposud. Já to vždycky, už to nechci znova opakovat, ale je to vidět třeba na tom způsobu, na těch Obamových projevech, jak se vlastně na to reaguje. Jak se hledá způsob, jak v tom současném světě dát najevo, že my nejsme ti, kteří máme patent na pravdu. My nejsme ti, kteří si myslí, že vás budeme něčemu vyučovat. V tom se musíme změnit. A to neznamená, že nemůžeme být i současní, nemůžeme vést nepříjemné dialogy, kde je to třeba. Ale měli bychom celou tuhle složitou minulost nějak prostě v tom, abychom byli schopni v tom světě být efektivní, abychom skutečně byli být partnery. Protože, jak jsem říkal, není jednoduché ani být sousedy. Natož být partnery tam, kde se objevily krize, problémy a že kde ten dialog je velice obtížný. Je tady málo těch věd, já to vím, ale v nich je přece ten obsah, který já tam teda vidím a jsem připraven o tom diskutovat. A co se týče těch žen, jo, to bylo takové trochu špička, že tam máme jenom ty dvě ženy v té vládě. To já samozřejmě přijímám, ale problematika žen ve světě není jenom kvóty žen. Problematika žen je naprosto nepředstavitelné pro nás postavení žen v celé řadě zemí světa, což jsou věci, o kterých mluvím vám s jinými. A v Evropě jsou to Britové a další, kteří tvrdí, že to strašně podceňujeme. A tady jsem našel některé, kteří to velice oceňují, že Česká republika s tím je připravena pomoci a vůbec nepočítají naše kvóty. Protože problémy, kterým čelíme v tom rozvojovém světě, jsou nepředstavitelné. To není o kvótách. To je vlastně skoro opravdu naprosto nedůstojné, ponižující postavení žen ve velké, bohužel, části světa. A tady taky hledat způsob, jak o tom mluvit, vůbec není jednoduché. Oni tvrdí, že to jsou jejich tradice, chápete, že to je součást jejich kultury. A to je stejné jako u té lidskoprávní problematiky. Není to tak jednoduché, že tam přijdeme a řekneme jim, my to musíme dělat inteligentně, se znalostí věci, ale vlastně je to také závazek, který máme vůči těm lidem, kteří objektivně jsou poníženém postavení. Takže ty ženy tam nejsou jenom, že jsme si vzpomněli, ale je to něco, co já vám mohu jmenovat státy, které jsou ocení, že Česká republika v tomhle bude zvedat hlas. A není to vůbec moc daleko od toho, co je ten článek, který mluví o třeba o politických právech, o lidskoprávní tematice. Teď to strašně souvisí. A já jsem to říkal, protože si myslím, že ujišťuji vás, že nikdo nám nebude říkat, vy máte jenom dvě ženy ve vládě a je to náš handicap, to uznávám, ale z tohoto hlediska není opravdu zdaleka tak zásadní. A můžeme tam odvést kus práce a já mám dojem, že jsem i narazil na lidi, kteří to cítí, ten terén, co se tam dá dělat a že proto dáme dohromady, že to není jenom prohlášení v koncepci, ale že najdeme na to i ty, kteří se tomu budou věnovat a je to důstojné, je to silné téma, a docela si myslím, že by to mohlo slušet nám, že se k tomu budeme vracet. Já jsem o tom mluvil teď na tom posledním valném shromáždění, kde jsem si to dovolil teda poprvé snad zmínit, že je to téma, které Českou republiku zajímá. A od té doby mám dojem, že jsme pokročili a je to asi náš úkol, abychom to vysvětlovali, co tím myslíme. Jo, že to není to, že bude přibývat ministryň, což by také bylo dobře, ale že jde o to angažovat se v tematice, která v tom světě je strašně bolavá. A bohužel člověk zjišťuje, že je vlastně téměř na začátku, že to je neuvěřitelné, co nás tam ještě čeká. V tom ten svět je ještě často v nějakém středověku. A je dobré to první zjistit, v Česku se to ani moc neví. A pak tam byla druhá otázka, ta se týkala Izrael. No já chápu asi tu nespokojenost, protože to může vypadat, že se za stolik nezměnilo v česko-izraelských vztazích, ale já bych tady řekl, My jsme potvrdili, že pokračujeme v tom strategickém dialogu s izraelskými partnery, ale zároveň jsem řekl, že česká politika bude se vracet k tomu, co jsme kdysi už říkali a co bylo opuštěno v těch posledních letech, že naším cílem je mít skutečně vyváženou politiku, ve které já, když jsem teď navštívil Izrael, teď poprvé v této funkci, tak jsem stejně tak zároveň potom přejel do Ramaláhu, a jednal jsem s partnery na palestinské straně a zároveň jsme se zavázali k tomu, že se vrátíme k tomu, že budeme jednat s oběma stranami a že budeme prosazovat na obou stranách návrat k mírovým jednáním a k dvoustátnímu řešení. To nevypadá nějak moc objevně, ale tam v tom prostředí mi to připadá jako docela revoluční, na tomhle hledat shodu na obou stranách.
A mně připadá, že tady můžeme v tomhle, pokud budeme takhle jednat s oběma stranami, já teďka pokud se to potvrdí, že tam pojedu, tak tentokrát plánuju navštívit znovu Ramalách, navštívit tam i některá místa. My tam dáváme významnou pomoc a myslím si, že v této chvíli snad mohu říci, že palestinská strana nepochybuje o našem vážném zájmu angažovat se na straně teda také palestinských autonomních teritorií. Je to podle mě dlouhodobější věc. Když se ptáte na tom, kdy to uvidíme a kdy to vydá plody, tak bych vás poprosil o trpělivost. Já jsem přesvědčen, že tento vztah budovaný s oběma partnery má daleko větší šanci na nějaké plody, než to, když jsme svou pozornost jednostranně obraceli pouze k Izraeli. Ale tady bych chtěl opravdu požádat o chvilku strpení, protože mi připadá, že to je něco, co nejsme schopni předvést za krátký čas. Ale já jsem velice rád tomu, že to obě strany přijaly. To je dost, jakože vlastně izraelská strana akceptuje ten náš paralelní zájem o Palestinu a dokonce myslím si, že jsou s tím stotožněni, že to berou, jakože to je pozitivní. A stejně tak si myslím, že palestinská vnímá ten rozdíl. A ten cíl, který tady máme politicky, ten jsem tady vlastně řekl a já se snažím i na té izraelské straně hledat ty, kteří jsou schopni tento cíl podpořit. A ono to asi nebude jednoduché, že? To ukázaly i poslední volby v Izraeli, že to není jednoduché tam tyhle partnery hledat. Ale myslím si, že jsme k tomu odsouzeni. Já jsem přesvědčen, že jakákoliv jiná varianta je v této chvíli vadná. A je to sice... A vím, že nevždy na izraelské straně, proto najdu všude jenom ty, kteří s tím budou souhlasit. Ale i po těchto volbách jsem rozhodnut se sejít i s těmi, kteří dávali najevo jiný názor a bavit se s nimi o tom, že podle mě ty jiné alternativy jsou slepé uličky. Takže já mohu slíbit, že tuhle pozici českou, takhle docela je to jednoduché, ale není to jednoduché to hájit v Izraeli vždycky, takže já budu dále hledat pro ní spojence a to, že pokračujeme v tom partnerství, je to, že si nechceme zavírat dveře a chceme být ten, kdo je schopen v Izraeli oslovovat různé politiky a hledat ty, kteří jsou schopni v tomhle se angažovat. Uvidíme, jak po těch volbách v tom uspějeme. A to, že bereme vážně tu spolupráci i s tou palestinskou stranou, to věřím, že se časem ukáže také. Tak děkuji za odpovědi. Vidím ještě další dvě zvednuté ruce, takže pošlu mikrofon, tři zvednuté ruce. Takže vezmeme znovu tři otázky, prosím, pokládejte je stručně, ať se dostane na všechny odpovědi. Tak, dobrý den. Já bych tady chtěla navázat na dotaz kolegy vzadu, protože si myslím, že jste se poněkud odchýlil od otázky, kterou on vám položil. A chtěla bych vám vysvětlit, jak jste se asi patrně od ní odchýlil, protože já bych tady chtěla argumentovat čínským případem, kdy čínská elita, reprezentovaná disidentem, jako je například Liao Yiwu, který je poměrně hojně překládán do českého jazyka. Takže my jsme vlastně před tou Čínou do určité míry ztratili renomé, do vysoké míry, protože vy jste tady operoval dobrým jménem České republiky a dobrou značkou České republiky. Ale tím, že my jsme tak trošku zaprodali duši ekonomickým zájmům a ekonomickému vztahu s Čínskou lidovou republikou a odchýlili jsme se od té podpory lidských práv, tak si myslím, že značka Česká republika, ano, byl rok, tak si myslím, že ta značka Česká republika velmi utrpěla. A že se zde dochází k určitému střetu ve vaší koncepci, kdy na jednu stranu se snažíte budovat silný ekonomický stát České republiky a na druhou stranu se snažíte budovat značku. Protože do určité míry tyto dva aspekty jsou ve velké kontradikci. Děkujeme za otázku. Vezmeme další dvě a poprosím vás, abyste se vždy představili, když otázku pokládáte. Dobrý den, Tereza Šupová, ČTK. Já mám otázku, která trošku navazuje a ta souvisí s tím, že jestli jste o té koncepci už hovořil s prezidentem Zemanem, jestli se nebojíte, že se v určitých oblastech střetnete, je to právě oblast lidských práv v souvislosti právě s Čínou, s Tibetem, ale i třeba vztahu k Rusku. A
věc, která s tím souvisí, je, že nemyslíte si, že českou zahraniční politiku poškozuje to, že bývá dost často nejednotná. To znamená, že vy říkáte něco a pan prezident říká něco jiného a vy teda sice můžete mít svoji koncepci, ale když vám ji pan prezident bude poškozovat nebo klidně ji sabotovat, tak s tím neuděláte vůbec nic. Tak díky. A byla tam poslední otázka vzadu. Dobrý den, Kateřina Šrámková, FORS, České fórum pro rozvojovou spolupráci. Já bych se chtěla spýtať, dneska vlastně svět prehodnocuje to, co bylo, alebo bylo dosáhnuté, alebo nebylo v rámci takzvaných rozvojových cílů tisícročia. Zároveň se snaží vlastně celé medzinárodné spoločenstvo a velmi aktivně je Evropská unie, čiže Česká republika, která tiež je dôležitým aktérom tohto regionálneho spoločenstva, definovať nový globálny rámec, ktorý by vlastne ako dokázal zaistiť udržiteľný rozvoj. Ja si myslím, že a rovnako vlastne členovia v našom fóre sú presvedčení, že udržiteľný rozvoj sa dotýka veľmi dôležito všetkých piatich vlastne priorít, ktoré nová koncepcia naznačuje. Moja otázka preto je, kde vnímate to okno k príležitosti v tomto udržiteľnom rozvoji, teda konkrétne prostredníctvom politického nástroja zahraničnej rozvojovej spolupráce, ktorá nemá možno dostatočne politické renomé v zahraničnej politike, možno je niekde na dne a zároveň vlastne akoby ešte raz sa dotýka všetkých tých hodnotových aj východisiek, ktoré vlastne v koncepcii momentálne sú naznačené. A potom si dovolím iba podotázku, konkrétne ako vnímate a čo by vlastne Česká republika mohla urobiť preto, aby okrem retoriky a tých východisiek naplnila aj tie záväzky, ktoré má, konkrétne sa to dotýka prostriedkov, ktoré nie je schopná naplniť vlastne a pohybujú sa na tretine toho, k čomu sa zaviazala, či už na európskej pozícii alebo vlastne k tomu záväzku OSN prispievať určitou výškou hrubého národného dôchodu ročne a kde vlastne sa zastavila a dlhodobo stagnuje na úrovni asi tretiny toho, k čomu sa zaviazala. Ďakujem. Áno, ja teda sa nemôžu ubraniť, abych teda neocenil tú poslední otázku, pretože to som skoro stál o to, aby to padla. Ale tak samozrejme, ešte bych sa chtěl teda trochu to, že sme tam prišli s tým udržiteľným rozvojem, což je jako jste to zmínila a já to pokládám za ten krok, co jsme tam udělali, že jsme začali operovat s tím pojmem udržitelný rozvoj jako s něčím, co je součástí koncepce české zahraniční politiky a je to jeden z těch termínů, který se tam takto objevuje a prosazujeme ho tam vlastně poprvé. A je tam toho víc, ale tenhle pokládám také za velmi důležitý. A zvlášť teda si myslím, že to téma, které vy jste otevřela, je mi dnes tedy blízké proto, protože v současné době se mluví o těch hrozbách takzvaného islámského státu, mluví se o těch extrémních režimech jako o hrozbě. A vlastně my opakovaně říkáme, že nejde o to jenom řešit ty důsledky, ale vlastně jde o to pomáhat prevencí, pomáhat dříve, než k těm státech, k těm rozpadům a krizím dochází. To znamená angažovat se daleko víc jako země, které jsou bohatší, tam, kde je to vlastně potřeba ještě dříve, než tam dojde k tomu, že to tam vybuchne. A mně připadá, že tohle je jedno z těch témat, které by ta koncepce měla otevřít. Já dokonce už jsem to několikrát učinil a když jste ptala, co bychom měli udělat, no to je jednoduché, my bychom na to potřebovali další finanční prostředky. A já už jsem to avizoval, že na jednání vlády, já jsem to avizoval i ministru financí teďka při koaličních jednáních, že nejde jenom o to tedy zvýšit dotace pro zpravodajské služby, protože to všichni jakoby chápou, že jakoby to vypadá, že je veřejnosti srozumitelné, a nebo dokonce, že zvýšíme rozpočet ministerstva obrany, nic proti tomu, to má taky své zdůvodnění, ale že vlastně, jestliže myslíme vážně to, že Česká republika chce pomáhat při prevenci těch konfliktů, jestli to je tak, že my vidíme své místo v tom, že chceme ještě dříve, než se ty státy začnou hroutit, se angažovat v tom, abychom jim pomáhali, nebo byli mezi těmi, které jim pomáhají, tak bychom měli zvýšit svou účast v téhle oblasti, právě v té rozvojové pomoci. Tam v řadě věcí jsme se už leccos naučili dělat a mně připadá, že to je limitováno dneska těmi prostředky, které na to máme k dispozici. Vy sama jste se zmínila o tom místě, která dnes Česká republika má. Možná, že nejsme úplně na dně, no, ale není to nic, nie je to bohvě čo. No a takže já s váma souhlasím a já bych si přál, aby to zaznívalo i veřejně, abych v tom nebyl sám.
Protože moje role je to politicky prosazovat na těch jednáních, tam, kde mám k tomu příležitost vůči svým partnerům, kolegům, ministerstvu financí a říkat, že stejně jako armáda, stejně jako zpravodajské služby, tak rozvojová pomoc je další součást toho zápasu proti tomu, abychom my byli schopni něco dělat. A je to možná méně viditelný zápas, ale možná, že je dokonce rozhodující. Já jsem teďka vždycky říkal, jak jsem se v Alžíru potkal s těmi řádovými sestrami řádu Aurelia Augustina, byly to většinou Španělky, které tam působí vlastně té první linii boje proti radikálnímu islámu, působí na školách a v nemocnicích a tam se snaží pracovat s mládeží. A je to strašně zajímavé, co říkají o tom, s čím se potkávají v posledních letech. Jsou řádové sestry, které teda nemohou chodit v tom úboru, protože tam je zakázané. Ale v podstatě oni skutečně jsou v té první linii fronty proti té radikalizaci muslimů a nesmírně zajímavě o tom mluví. A já jsem rád, že mohu těmto řádovým sestrám za Českou republiku dávat nějaké finanční prostředky, protože mi připadá, že oni bojují ten nenápadný boj úplně na začátku v tom. A tohle, hledat způsoby, kterými na to se s tím utkáváme už, nevím, ve vzniku to je příliš, ale jako dříve, než to celé se začne rozpadat. Když jsem tady říkal, že ten Masaryk říkal, že když přijde krize, tak to znamená, že už je pozdě. To znamená, že jsme... Protože, jak říkal Masaryk, je třeba dělat malé revoluce každý den, abychom tady neměli potom jednou za 50 let jednu obrovskou, která všechno zničí. To znamená, my se musíme snažit v těchto zemích pomáhat neúnavně a nenechat se odradit, protože tam je co dělat a ty pomoc má často velký význam, akorát, že to není tak vidět. A myslím si, že to je... Já bych v tom vlastně potřeboval pomoc veřejnosti. Já to téma chci otevírat, chci o tom mluvit, ale já chci, abych získat proto také novináře, média a ukázat i třeba v pořadech a podobně, co Česká republika dnes dělá. Ono je to strašně zajímavé a možná, že lidi přestanou mít pochyby, že to je k ničemu, protože budou vidět, že to lze tak kontrolovat, abychom věděli, že to funguje, že to fakt pomáhá a že to má velký význam a že to vytváří úplně, že to je vlastně věc, která je takovou opravdu malou revolucí v těch vztazích k ním. To je pak budování toho skutečného partnerství třeba. Takže já bych stál o to dávat dohromady alianci těch, kteří budou podporovat to posílení rozvojové pomoci, i když mě samozřejmě čeká těžké přesvědčování partnerů ve vládě, abychom to opravdu prosadili. Ta jednání nebývají jednoduchá. Ale to je odpověď na vaši otázku, co konkrétně dělat. My na to potřebujeme rozsáhlejší programy, větší zdroje, potřebujeme to zvednout. A to je věc společenské dohody. Že já tady tohle mohu pouze tehdy, pokud proto získám dost spojenců a pokud to nakonec prosadím. Já děkuju, že jste o tom mluvila, mě by to vadilo, kdyby to tady nikdo nezvedl. Takže to jsem velice rád, protože potřeba bylo. A jsem rád, že se mi na to ptají i jinde, i na vysoké škole ekonomické. Studenti s tím přišli, tak jsem to taky ocenil, že to vědí a že to tuší, že tohle je pravděpodobně důležitá věc. A že není tak efektní jako podpora zpravodajských služeb, nic proti zpravodajským službám, ale jako je to takové, co každého napadne. Ale to, že tohle má smysl o tom přesvědčit, to je úkol, který nás čeká. A pak tady byl ten Čína. No podívejte, mi to asi nemusíte věřit, ale já bych duši jen tak nezaprodal. To je moje osobní pozice. Já bych duši opravdu jen tak nezaprodal, protože tady se to tak lehce řekne, že jsme zaprodali svou duši a že Česko zaprodalo svou duši. Jak zaprodali svou duši? Já si pamatuju, jak mi Dalaj Lama říkal ještě před lety, že první věc mi říkal, musíte s nimi mluvit. To je základ všeho. Dokonce mi říkal, kteří z těch členů toho politběra dávají největší šanci, protože ti jsou už, vlastně líčil mi to jednoho po druhém. A já, když jsem nastoupil a když bylo vládní prohlášení, tak jsem říkal, to je to, co musíme změnit. My s nimi prostě musíme mluvit, protože... Možná pan ministr se k tomu možná dostane v tom svém. Já bych se k tomu možná dostal. Já bych vás chtěl ujistit, že teď jsem byl na vyhlášení manažera roku, kde jsem se potkal s prezidentem a on tam na mě volal. Tak jsem si přečetl tu tvou koncepci, což samozřejmě není moje koncepce, ale tu tvou koncepci.
na tom pracovalo víc lidí, ale a říká, no a tak jsem se rozhodl, že ti to podpořím. Takže a dokonce to řekl veřejně, že on to nějak se tím ani neskrýval a řekl, že tu koncepci podpoří, že říkal v zásadě, říkal, je to dobře udělané. Takže jako ty obavy, že prezident to nepodpoří, mně to připadá, že samozřejmě prezident je významnou součástí zahraniční politiky, no nezlobte se, ale ten tým a ministerstvo a my, kdo na tom pracujeme, to je přece jenom exekutiva, to je vláda. Když jedeme do Rigy, tak jsme to my, kdo vypracováváme podklady a pozice a já o tom mluvím s prezidentem, jaká je vládní politika. Jakkoliv to v těch médiích vypadá často, že nás prezident převeze každou chvíli nějakým výrokem, tak jako přece platí, že politiku zahraniční je skutečně ta je věcí vlády. A já se snažím získat prezidenta v tom, aby měl co nejvíc informací a věděl o tom, jaká je ta vládní politika, aby skutečně jsme všichni potom mluvili pokud možno jedním hlasem. To se zřejmě asi úplně dokonale neprosadí, protože zatímco s Bohuslavem Sobotkou si myslím, že jsme schopni to ladit velmi přesně, si dovolím říci, protože jsme zvyklí spolu komunikovat a vlastně se známe delší dobu, takže si dovolím tvrdit, že se nepřekvapíme, ani on se nezděsí, když někde něco řeknu. U prezidenta je to obtížné, to všichni vědí v této zemi, že to je obtížné, to není třeba nějak moc říkat, protože jeho vystoupení mají určitý aj svéraz a někdy je to těžké a já jsem dokonce na jednu věc, pamatuju si, na Hradě sám reagoval tak, že s tím nemůžu souhlasit. Přesto si nemyslím, že by to bylo tak dramatické. Dokonce si myslím, já si myslím, že ani prezident by svou duši tak snadno nezaprodal, já jsem to řekl za sebe, a nevím, jak to přesně bylo kolem toho vystoupení v té čínské televizi. On sám mi k tomu něco říkal, že tam, myslím, že to jeho vysvětlení bylo, nebylo takové, jak vy jste říkala, že se od nich budeme učit jako v té oblasti. A to si myslím, že on by nikdy, on tady není, aby vám to řekl. Ale mohu vás ujistit, vidím, že jsem vás překvapil, mohu vás ujistit, že prezident by nikdy jako neprohlásil, že se chce od Číňanů učit, například politice či podobně. Pokud to tak bylo řečeno, vyznělo to tak, to samozřejmě šťastné není, ale myslím si, že tohle nebyl jeho prvotní úmysl. Tím jsem si jist. Jako někdy ty věci v tom mediálním tým vyzní špatně, ale je to samozřejmě vždycky určitá odpovědnost toho, kdo to říká. Ale přesto si nemyslím, že by prezident takto chtěl vyprázdnit českou pozici, jak vy jste říkala, a zaprodat jednoduše svou duši. To tak jednoduché určitě není a asi vás o tom nepřesvědčím, ale to by ten moje debata s ním nebyla taková, jaká je. Protože jakkoliv to někdy vypadá, že ty výroky nás mě někdy zarazí, to je pravda, přesto, když si pak sedneme, tak to není tak, že bychom se v těch základních principech české politiky dramaticky rozcházeli. My jsme měli naposledy třeba debatu, která se týkala Ukrajiny a Ruska, tam rozhodující slovo měl premiér, a řekl jasně, když se stanou některé věci, budeme reagovat takto, všichni to akceptovali. Prostě já nezdílím tady ty obavy, že se takto dramaticky rozejdeme. Já vás mohu ujistit, že pokud se stane i něco, co bude překvapivé a naplní se některé nečekané scénáře, tak jsem si jist, že česká zahraniční politika, včetně všech aktérů, bude schopna zaujmout jasné, jednotné stanovisko. A rozhodně vás ujišťuju, že nikomu duši nezaprodáme. I teda prezident, který někdy působí dojmem, že nás všechny občas šokuje a někdy sám teda se obracím, tak jsem přesvědčen, že když by šlo do tuhého, tak tu dohodu najdeme. A co se týče Číny, já s váma strašně nesouhlasím v tom, když jste řekla, že jsme před Číňany strašně nějak ztratili nebo utrpěli. Ono by to bylo samozřejmě nějakou daleko delší debatu, ale já vás mohu ujistit, že to vidění Číny vůči České, nebo to, jak jsme viděni dnes, tak to 100% není tak, že bychom nějak ztratili, já nevím prostě ani, kde bychom měli ztratit. Dnes je to takové, že když si podívám na průběhy těch posledních návštěv českých delegací v Číně, tak se jim dostalo přijetí, které bylo, chápete, naposledy předseda sněmovny byl přijatý prakticky na úrovni prezidenta, když to vezmete protokolárně. Máte pocit, že podobného přízně nebo podobného povýšení, že se to dává někomu, kdo ztratil úctu, ujišťuju, že to prostě by nebylo možné. Jako to, že v této chvíli z čínské strany, já mám pozdrav od čínského ministra zahraničí, který mě pozdravuje dvakrát už a říká, že by rád pokračoval v té diskuzi, kterou jsme v Pekingu vedli. Někteří tvrdili, že ta diskuze byla příliš,
protože minimálně třetinu času té diskuze jsem mluvil o lidských právech. Což si myslím, nikdy žádný politik v Číně takto dlouho o lidských právech nemluvil, až tak, že už to byli na naší straně všichni nesti, protože se jim zdálo, že to přesáhlo ten čas. Ale já jsem se toho nebál proto, protože když jsem se před 12 nebo kolika lety tady poprvé sešel s premiérem Wen Jiabaem, čínským premiérem, tak jsme mluvili více než polovinu toho času o lidských právech. To vám říkám proto, abyste si nemyslela, že já ztrácím svou duši. Jako je to téma, o kterém jsem začal mluvit hned, když jsem měl v pozici předsedy sněmovny možnost se s čínskými představiteli vůbec na takové úrovni bavit. A stalo se to mým výsostným tématem. A ten důvod byl jednoduchý, protože jsem říkal Číňanům, že není možné pokračovat nebo rozvíjet nějakou ekonomickou rovnoprávnou výměnu, pokud oni budou zneužívat dětské práce, nerespektovat základní principy ochrany práce, pokud budou absolutně ignorovat ochranu životního prostředí, že pak je evidentní, že jejich produkce bude, naše produkce bude naprosto nekonkurenceschopná. A říkal jsem jim, že téma ochrany člověka, důstojnosti života, práce a těchto věcí, že tím musíme dokonce začít. A já jsem měl pozoruhodný zážitek, že Wen Jiabao tehdy, to bylo při návštěvě Prahy, mi řekl, já se to dodnes pamatuju, že se mnou absolutně souhlasí. Že oni si uvědomují Číňané, že si tohle nezmění, tak nemají do budoucna šanci. On mi říkal, to byl mimochodem člověk, který na mě udělal velmi dobrý dojem, tenhle jejich bývalý premiér. Jako ta otevřenost, se kterou se mnou o tom bavil, jako to bylo něco, co mě ubezpečilo, že to vůbec není tak, že toto téma je tabu v česko-čínských vztazích. A já když jsem potom jel do Číny a tam jsem se setkal s předsedou taky všečínského shromáždění, jako dnes teda můj kolega Jan Hamáček, tak si pamatuju, že tam také se byla nastolena dokonce nepříjemná témata, kdy já jsem dokonce zpochybnil to všečínské shromáždění, protože jsem řekl, že mám pochyb, jak se to schází, jak to funguje. A já vím, že tehdy na to Číňané reagovali velmi, velmi odmítavě a nedobře, ale pro mě bylo zajímavé, že když jsme potom šli na večeři, tak mi říká ten předseda, který byl členem politběra a byla to velice možná pátý té jejich žebříčku, takže to byla vysoce postavená figura, tak mi řekl během té večeře, no tak měl jste pravdu, že to zdaleka není, to nepodobá těm vašim, ale měl byste vidět, jak se to za posledních 15-20 let změnilo. A popisoval mi u té večeře docela podrobně, čím to prošlo. A říkal, dneska je to prostě nepředstavitelné, to, co se děje dnes. A my dneska opravdu nemá cenu říkat detaily. Já jenom říkám, že to, co formálně, oficiálně odmítl, tak potom při večeři se k tomu vrátil a byl ochoten se o tom bavit. A mě mnozí tvrdili, že jsem otevřel téma, které jsem si neměl dovolit, jo, že jsem prostě překročil jakousi hranici. Jenže já mám osobní zkušenost, a ta je před těmi, v té době, kdy jsem dělal předsedy sněmovny, že to bylo možné. A dokonce jsem měl pocit, že, jak jste to celkem správně řekla, že jsem tím získával i jejich spíš respekt, že jsem se nebál mluvit i o těchto věcech. A já vás tady ujišťuju, že to, co platilo tehdy pro mě, platí stejně. Já jsem se v tom prostě nezměnil. Já jsem říkal, chceme otevřít česko-čínské vztahy, protože pokládám za chybu s čínskou stranou nemluvit. A řekl jsem, že Čína ale bude, a to jsem říkal okamžitě, když jsem tam v Pekingu poprvé byl, že tohle bude součástí a my na tom budeme trvat. A Čína to akceptovala. A pokračuje to, dokonce chystáme konferenci, na které se budeme mluvit, na které pozveme jejich zástupce a naše, prostě budeme to držet. Takže já za sebe nesouhlasím s tím, že bychom ztratili v čínských očích. Já se domnívám, že v tom nemáte přesnou informaci, že mám v tomhle lepší, že si myslím, že skutečně se nám podařilo něco změnit, Čína nás bere jako partnera a myslím si, že v nejbližším roce to budete na řadě věcí vidět. Že to bude vlastně vyvracení toho, co tvrdíte, že jsme ztratili. Nestratili jsme. A právě téhle situace toho dialogu lze využít k tomu, abychom vedli i rozhovor, který je pro nás podstatný v té oblasti hodnotové, o kterém jsem tady je také součástí té koncepce a toho, jak jsem řekl, chceme dělat zahraniční politiku. Já vám nechci tady říkat, že to bude jednoduché. Já dokonce ani vám nechci říkat, že Čína je jednoduchý partner. To není, Čína je fenomén. A víme, nechci to tady zjednodušovat, ale za to dnešní debatu bych vám chtěl garantovat to, že jsem opravdu neprodal svou duši a že bych to nikdy neudělal,
ale že mám, myslím si, už dlouhodobou představu o tom, že je třeba hledat způsob, jak vést i tyto rozhovory a jak je vést způsobem, ve kterém máme, můžeme si být jistí, že nestrácíme a neopouštíme témata, která nejsou vždy příjemná. Ale není to lehké. A dokonce je to různé v různých místech světa. Chápete, v Číně to je jiné než v Azerbajdžánu a podobně. Jsou to velmi odlišné příběhy. A když to budete ignorovat, když se budete tvářit, že to je všude stejné, jako tak narazíte a nebudete mít žádné výsledky, protože vy musíte do určité míry se snažit porozumět, s kým mluvíte. A někdy se to nepodaří. Mně se také stalo, to tady přiznávám, se mi stalo, že jsem to neodhadl a že rozhovor skončil fiaskem, protože z hlediska partnera jsem si dovolil příliš. Já vám to tady říkám, že se mi to stalo taky. Jako to znamená, já netvrdím, že jsem znalec takový, že bych se nikdy nesekl. Jako ano, otevřete něco, ho se to dotkne a řekne, tak tohle ne. Vy jste překročili jakousi tu. Jako, ale myslím si, že tyhle kolize nejsou úplně žádoucí. Chápete, že smyslem není, abychom se... Smyslem je, abychom ten dialog otevřeli, abychom našli způsob, jak se bavit, jak ho třeba i přesvědčit toho partnera, že má smysl nás poslouchat. Možná, že to někde nejde, možná, a to je asi taky součást toho, že někde to, se to nepodaří, nebo prostě nenajdeme ten způsob. Ale rozhodně, já bych byl proti tomu, aby se to zjednodušovalo. Nechci tady mít jako, že jo, kritiku otázek, ale připadá mi, že v tom vašem vyjádření ta věc byla opravdu strašně zjednodušená. Jako, ne, já si myslím, že nemá cenu, abychom takhle to pokračovali v tom dialogu. Já se vám snažím vysvětlit ten způsob, jak se chováme. Říkám vám to, co vám tady garantuju, protože já mám odpovědnost veřejnou a kdyby byla pravda, že jsem Českou republiku zostudil, ponížil nebo že jsem zaprodal její duši, tak by to bylo vážné. A já bych se musel z toho zodpovídat. A já vám říkám, že to není pravda. To je celé. A jinak je ta téma obrovské a složité, že jo, česko-čínské. To všichni tušíte. Tak náš čas se už pomalu naplnil. Dovolte mi úplně poslední otázku. Kdy předpokládáte schválení koncepce a dostal jste od koaličních partnerů nějakou připomínku, která by byla nepřekročitelná? Ano, to je, děkuju, to je důležité, co říkáte, no. Protože bychom mohli někde narazit. My jsme dostali připomínky od Lidové strany, my jsme dostali připomínky od Hnutí ANO. Já jsem vlastně vedl debatu s Karlem Schwarzenbergem na to téma, toho jsme informovali dokonce společně s premiérem, jsme ho informovali o tom, ještě než ta text byl hotový, tak jsme mu řekli, co budou hlavní prvky a že stojíme o to, abychom měli i podporu opozičních stran. Já jsem přijal pozvánku na konferenci Občanské demokratické strany k debatě o zahraniční politice právě proto, aby bylo zřejmé, že my stojíme o širokou diskuzi, která není jenom čistě koaličně uzavřená. No a v této chvíli na vaši otázku, já si myslím, že jsme nedostali, ne vždy jsme se shodli, mohl bych říci, že jsou některé body, kde není úplná shoda mezi, což je takové trošku intimní říci, kde to je, ale je to pravda, že jsou tam stále, vy asi chápete, že my jsme to psali tak, abychom tu shodu učinili možnou, takže to není tak, že to je úplně moje osobní, jako nebo tady pana Krále, nebo paní Larišové, jako by bychom každý asi, kdybychom na tom pracovali, tak bychom napsali trošku něco jiného. Ale snažili jsme se to napsat tak, aby to bylo výsledek určité, aby to umožňovalo tu širší shodu. To je to kompromis. A ještě v tom kompromise se ukázalo, že jsou některé věci, na které někteří partneři mají jiný názor, v důsledku těch kořenů. Třeba Lidová strana má určité kořeny, díky tomu se dívá na jiné náboženské směry nějak, díky tomu vůči některým zemím a podobně mají větší výhrady než my a podobně. To znamená, tam jsou spory, které mají svou logiku, protože ty strany vycházejí z různých ideí a tlačí na ně, nebo různým způsobem na ně je zdůrazňují. A my se nevždy stoprocentně zhodneme. A já jsem říkal takto, nemusíme se stoprocentně zhodnout, jde o to, jestli tohle třeba by byl nějaký důvod, aby oni to nepodpořili. A takže může to být, že tam jsou věci, které všichni nepodpoří, ale nakonec si řekneme, že to kvůli tomu nebudeme bourat. Takže ministerstvo si drží určitou právo veta na některé připomínky. My si držíme to, že v některých věcech nechceme ustoupit. Takže tam jsou položky, které držíme i navzdory tomu, že není stoprocentní shoda, ale nemělo by to bránit tomu, že to budeme společně podporovat. Takže to, kdybychom totiž postupovali takto, tak by možná ten text byl úplně bezpohlavní, že jo? By byl takový, že bychom vyloučili jakýkoliv spor. Takže my se snažíme odhadnout tu línii, kde teda vlastně ještě máme zásadní shodu a
přitom teda nemusíme ustupovat úplně ve všem. Asi si umíte představit ty linie těch, a tak aspoň naznačím, ať bych něco nebyl tak tajuplný, že třeba i otázka eura je věcí takovéto diskuze, třeba to je taky něco, kde nejsou úplně stejné názory, je to složité téma. Takže vlastně tam si držíme určitou pozici a je dohoda, že to nebude se kvůli tomu bourat. A takhle těch případů je více. Ale v zásadě myslím si, že je dostatečný konsenzus na tom, že v téhle podobě to nebude předmětem sváru. Já jsem tady už řekl, že i prezident řekl, že koncepci podporuje v téhle podobě a věřím, že i ve sněmovně to bude věcí nakonec, asi třeba i širší diskuze, ale já čekám, že to sněmovna nakonec podpoří a parlament celý vlastně, nejenom sněmovna. A předpokládaný termín přijetí? My jsme si říkali do konce léta, že bychom to chtěli mít, no, takže to je takový pěkně široký termín, ale do konce léta. Je to takový velmi pragmatický důvod, protože v srpnu se schází velvyslanci a já bych rád velvyslancům už prezentoval koncepci, která projde parlamentem. To znamená, to je v srpnu, takže to musí být v červenci hotové. No. Já připomenu jednu větu, kterou jste zmínil na poradě velvyslanců v loni, když jste řekl, že nastala hodina diplomacie, že už ta zahraniční politika se posunula dopředu a že nemůže být v podstatě upozaděna proti, řekněme, hospodářské politice a politikám dalším. Já vám moc děkuji za účast v dnešní debatě, a za to, že jste si našel čas a odpovídal na ty zajímavé a někdy ostřejší dotazy a přeji vám pěkný, pokud možno, hokejový večer. Já především děkuji za dotazy a za atmosféru. Já zdůrazňuji tu politickou kulturu, že jo, v Evropě, a mně se líbila i ta politická kultura tady, takže já vám děkuju za tohle, za to pozvání a za tu politickou kulturu, se kterou jsme byli schopni diskutovat, i když třeba nemáme úplně stejné názory. To si velmi cením. Děkuju.